i města, obce, lidé a právě na tyto projekty se chceme zaměřit. A jako první bude přednášet Martin Ander, který je koordinátor projektu Adaptera Awards, který vyhodnocuje právě projekty na změnu klimatu obcí a měst. A v rámci této soutěže již proběhla řada zajímavých projektů a je to velice dobrá i databáze, velice dobrá inspirace pro nás, pro všechny. Takže já bych žádala Martina o slovo. Takže dobrý den všem, doufám, že budu slyšet. Já si teda na úvod dovolím, přestože Eva to uvedla, že to bude především o té databázi, o těch projektech, které tam můžete najít, tak já si přeci jenom jako původním povoláním učitel dovolím takový jako drobný úvod k tomu, co jsou ty adaptace na změnu klimatu, co je tam jako podstatné v těch adaptacích, tak abychom to vnímali všichni vlastně v nějakém kontextu, který teďka řešíme nebo je potřeba ho v rámci České republiky řešit, a pak bych ukázal na několika konkrétních příkladech z té databáze, jakým způsobem se toho zhostily některé projekty. Na mě potom navážou další přednášky, které se budou věnovat dalším zajímavým projektům, takže myslím, že dohromady to bude dávat pěkný celek. Ale jak už jsem říkal na úvod, teda krátké připomenutí, o čem a proč se vlastně v souvislosti s adaptací na změnu klimatu bavíme. Já vždycky tady ty povídání začínám tímhletím grafem, protože mi přijde jednak hodně ilustrativní a hlavně to, co tam vidíme, ten nárůst teploty o 2,2 stupně průměrné teploty v ČR za posledních 60 let, to nejsou žádné predikce klimatologů. To není něco, s čím se jako, o čem se dá jako nějak polemizovat. To jsou prostě tvrdá data. To jsou prostě data změření v České republice za posledních 60 let. A myslím, že ta data úplně jasně ukazují ten trend nárůstu průměrné teploty v rámci České republiky. Vždycky všude zdůrazňuji, že samozřejmě nárůst průměrné teploty neznamená to, že v každý den, hodinu nebo minutu bude o 2,2 stupně víc, ale že to je prostě jakýsi průměr, který nahoru táhnou nějaké prostě výkyvy, v podstatě výkyvy tepla, oni občas se objevují samozřejmě v těch teplotách i výkyvy směrem dolů, ale pokud se to potom posčítá, zprůměruje, tak těch výkyvů směrem nahoru je víc a je jich čím dál tím víc a přichází častěji a s větší intenzitou. A to je ten problém, kterým se budeme muset zabývat a který budeme muset řešit. A říkám, teď se bavíme, teď ukazuju data o České republice. Samozřejmě ve světovém kontextu zase ty dopady změny klimatu můžou být jiné. Každopádně opět, když se ta data vezmou a udělají se průměry po jednotlivých měsících, tak vidíte jako další zajímavý věc, že aspoň zatím teda z těch dat za těch posledních 60 let jasně plyne, že ten nárůst teploty táhne nahoru především zvyšování teplot v zimních měsících a v letních měsících. Vidíte, že zatím, aspoň z těch dat za těch posledních 60 let, protože říkám teď, když bychom se dívali na data za poslední rok, tak v podstatě nemine měsíc, který by nebyl rekordní. Jo? A to včetně jako podzimu a jara. Ale když se podíváme na ta data, skutečně ta dlouhodobá, tak ty největší nárůsty teploty se nám dějí prostě v lednu a prosinci a potom prostě v těch letních měsících především červenec a srpen, jo, kde ty nárůsty jsou mnohem víc, teda než těch 2,2, ale prostě je to o 3 stupně a v některých případech tam třeba leden je plus 3,1, jestli se dobře dívám. Takže samozřejmě obojí má svoje důsledky, které musíme nějakým způsobem řešit, na které se musíme připravovat, adaptovat, přizpůsobovat. Samozřejmě ty nárůsty té teploty průměrné v zimních měsících způsobují spíš, nebo vedou spíš na problém sucha, protože pokud většina srážek v těch teplých periodách zimních měsíců místo sněhu spadne přímo jako dešťové srážky, tak pak samozřejmě přímo odtíkají pryč a menší část z nich se zasákne do podzemních vod a
tenhle ten problém to způsobuje, se na ní budeme muset připravit, ale ty letní nárůsty jdou na margo prostě těch vln veder, které se v posledních letech dějí, jak už jsem říkal, častěji a s vyšší intenzitou, a to má samozřejmě za následek i další dopady na, řekněme, obyvatelnost měst, na zdravotní rizika určitých skupin obyvatel. Jo, když se podíváte, a to můžu ukázat tady na tomhletom grafu, hlavně ta dolní část červená, kde vidíte vlastně nárůst počtu tropických dnů za těch posledních 60 let, tak vidíte, že to, co před těmi 60 lety byl extrém, a tam vidíte, že ten průměr byl někde kolem 10, nebo mírně pod 10, ty extrémy tam vyskakovaly někde třeba 12, 13 nebo něco podobného, tak vidíte, no, potom v 70 letech třeba ke 20, tak vidíte, že teď ten průměr už je na těch 20. To, co před 60 lety bylo extrém, tak to teď už je průměr, a ty extrémy dnes skáčou prostě tam k těm 37, 40. Já si pamatuju údaje z roku 2018, to byl jeden z takových jako horkých roků, kde na měřící stanici ČHMU v Doksanech bylo naměřeno 42 tropických dní. Jo, to, když si vezmete, to je měsíc a půl, kdy je prostě jako pro někoho už naprosto nesnesitelné vedro, které už ty lidi ohrožuje na životě. Zvlášť jako lidi starší, lidi dlouhodobě nemocné, s dýchacími potížemi a podobně, ale třeba i malé děti. Dostaneme se u toho tepelného ostrova, jak vlastně je potřeba jako myslet i na to, že v tom městě se nepohybují pouze lidé, jejichž tělesná výška je kolem 150 až 190 cm, ale že tady prostě chodí i malé děti, kteří k té rozpálené dlažbě mají mnohem blíž, a ta teplota, která je prostě jako nad tou dlažbou třeba 50, 80 cm, tak je prostě přeci jenom vyšší než ta teplota v tom metru a půl. A to jsou všechno věci, které si jako nad těmihle daty musíme začít připomínat. Pokud bych to měl nějakým způsobem zhrnout, tak lze očekávat, a teď už mluvíme o nějakých výhledech nebo predikcích klimatologů, takže ve střední Evropě ty projevy změny klimatu se budou odbývat především v těchto třech typech nebo důsledcích. Jednak jde o to zvyšování teploty, ať už tedy té průměrné, nebo tedy těch teplotních extrémů, těch veder. Dojde ke změně v rozložení srážek. Tam teda ty grafy se nám neukazoval, ale ty predikce ukazují, že v rámci České republiky by asi až tak moc nemělo docházet k tomu, že by mělo srážek nějak ubývat nebo přibývat. Ty modely samozřejmě mají nějakou přesnost, ale plus minus 10% nahoru dolů by to množství srážek mělo zůstávat. Ale i dlouhodobě v těch dalších prostě desetiletí, řekněme, s výhledem do konce tohoto století. Ale to, co je problém, je jejich distribuce. Ty srážky prostě nebudou přicházet tak, jak jsme byli doposud zvyklí, nějakým jako poměrně průměrným rozložením, ale budou přicházet prostě zase opět spíše v extrémech. To znamená, že fakt jako během velmi krátké doby napadne velké množství srážek, a pak bude dlouhé období bezdešné, které může způsobovat riziko sucha. Já vždycky tady uvádím ten konkrétní příklad toho, co se dělo na jižní Moravě, jestli vzpomenete ty 2,5 roku zpátky, to tornádo, které bylo na tom Břeclavsku, Hodonínsku, tak málo kdo už si pamatuje, že 2 dny před tím tornádem v té oblasti byla taky jako velká bouřka, která nebylo to tornádo, nemělo to ten větrný doprovod, ale v Dolních Bojanovicích, což je jedna z těch obcí, kousek od Hodonína, během 3 hodin spadlo během té bouřky 150 mm srážek. Prostě něco, co v téhle té oblasti spadne za třetinu roku, jako třetinový úhrn toho, co je za celý rok, spadl během 3 hodin. No, tu obec to samozřejmě jako totálně vypláchlo, a my tak, jak pomáháme i těm tornádovým obcím s těmi adaptačními opatřeními, tak
právě ve spolupráci s Člověkem v tísni jsme pomáhali teďka i v těch Dolních Bojanovicích jim nastavit nějaká opatření, která by na tohle reagovala, protože tohle jsou ty věci, které se bohužel budou stávat. A třetí věc je právě nárůst četnosti tady těch extrémních projevů počasí, na které některé z nich se lze připravit, na některé hůře, ale prostě pořád, i když jde o věci, jako jsou tady ty extrémní události typu tornáda, tak jim samozřejmě jako nezabráníte, pokud přijdou, ale pokud je ta obec jako, a i ten to okolí, ten kraj, má nějaké plány krizové a podobné záležitosti, tak to může výrazně snížit ty škody a ztráty a ty problémy, které se v tom území objevují. Jako je spousta věcí, které nám vykládali právě starostové z těch obcí, na co teď už prostě jako myslí, kdy tehdy vůbec nenapadlo, jako co se může stát, že všechno měli prostě na elektrice, ale chvíli, kdy elektrika nejde a baterky vám vydrží prostě pár hodin, tak jako pokud máte krizový plán napsaný někde v elektronické formě na sdíleném disku, tak je vám to na nic. Jo. Takže to jsou přesně takovýhle jako drobnosti, které nakonec potom rozhodují o tom, jestli ta místní samospráva je v takovýchhle případech akceschopná. Takže to jenom na co se musíme připravit. Teď k jednomu z těch podle mě jako nejzávažnějších a specifických projevů, to je právě to jsou ty vlny veder a s ním spojené přehřívání, protože tam upřímně řečeno, co se týče nějakého dopadu do toho území, tak s tím lecos můžeme dělat, pokud budeme k rozvoji města a těch struktur ve městě přistupovat jako s vědomím toho, jaké jsou, řekněme, fyzikální vlastnosti materiálů, jakým způsobem prostě funguje vegetace, jak lze dobře zacházet s vodou. Tady jenom na ilustraci teplotní mapa, konkrétně to mapa Brna, ale kdybychom vyfotili jakékoliv jiné město, tak to bude vypadat úplně stejně. Budete tam vidět ty přehřáté plochy, tady pravo dole vidíte ty červené obdélníčky, to jsou střechy těch velkých průmyslových hal na Černovické terase. Naopak centrum města taky tam vidíte jako plochy červené. Brněnské výstaviště je tam nádherně vidět, to je zase příklad toho, jo, střechy samozřejmě bez nějakého vegetačního pokryvu nebo podobných věcí, kolem prostě všechno vybetonované, jo, tak to je prostě typický tepelný ostrov v tom městě. Co je ale zajímavé, na co je potřeba upozornit, je to, že když se podíváte na okrajích toho snímku, tak tam jsou evidentně pole, která mají dost podobnou barvu, někdy ještě červenější než ty zpevněné plochy v centru města. A ten snímek je ze srpna, to znamená, už bylo po sklizni. A to jsou pole bez vegetace. A jako, o tom se jako málo mluví, ale ta pole bez vegetace ve finále jako přispívají tomu tepelnému ostrovu prostě velmi podobným způsobem jako vybetonované plochy. No taky, když se podíváte na fyzikální vlastnosti půdy jako hlíny a fyzikální vlastnosti betonu, tak co se týče koeficientu vedení tepla nebo akumulace tepla, tak jsou ty materiály na tom velmi podobně. Prostě pole bez vegetace je prostě jakýmsi ohrožením ve smyslu tepelného ostrova, proto je jako důležité v těch opatřeních v krajině hodně dbát na to, aby se používaly meziplodiny, aby skutečně ta pole byla pokud možno co nejkratší dobu během roku holá, protože jinak jsou přesně předmětem vzniku tady toho tepelného ostrova. Tady jenom už se dostávám k tomu, co se s tím dá dělat. Samozřejmě velmi účinné v rámci města je stínění. To je prostě věc, se kterou jako je potřeba pracovat. I na tom termosnímku vidíte, že prostě zatímco ten povrch asfaltový na té ulici, pokud není stíněný, tak se v létě dokáže rozpálit na 40, 50, ale někdy 60 stupňů Celsia, zatímco ten, který je stíněný, tak ten má v podstatě teplotu vzduchu, to znamená někde kolem 25, 27, podle toho, jaký je den. Ale je to dost důležité prostě stínit, a protože nejsme schopni prostě ve městech stínit technickými prvky, ani ten stín není dostatečně kvalitní, prostě nedovedu si představit, že bychom všechny ulice prostě pokryli nějakými plachtami nebo podobně, to úplně reálné není. Tak je právě
důležitý význam stromů a zeleně a stromořadí v těch ulicích, protože to je ten přirozený element, který velmi dobře a kvalitně dokáže stínit, ale zároveň kromě stínění poskytuje i to druhé zmiňované, a to je chlazení. Zase jako jakási připomínka nějakých jako školních let a zkušeností, a to je ten jev evapotranspirace, to znamená to, že vegetace pomáhá vlastně odpařovat vodu, ty stromy, především stromy, ale samozřejmě, protože je to spojeno s fotosyntézou a listy, tak tady tu transpiraci samozřejmě provádí jakákoliv zeleň, jakákoliv rostlina, skrze listy prostě odpařuje vodu a tím odparem té vody dochází právě k ochlazování, protože při odpařování vody se spotřebovává to teplo z okolí, což všichni znáte v létě, že když se potíte, tak to je přesně ten důvod, proč se člověk potí, protože ten pot vlastně jeho odpařování vlastně ochlazuje tu kůži, protože při tom odpařování se berete teplo prostě z toho těla. Tak stejně tak to dělají rostliny a díky tady tomuhle jevu dokáží to svoje okolí vlastně ochlazovat. U velkých stromů to jsou skutečně jako i velké objemy vody, který ten strom dokáže takhle odpařit. Mluví se o tom, že takové ty fakt jako stromy velikány, prostě 200-300 let staré lípy, mohutné, prostě dokážou za ten den odpařit až 200 litrů vody. My jinak máme přímo v nadaci partnerství v otevřené zahradě v Brně i měřící zařízení instalované na stromech. Máme to tam na javorech, které jsou asi 40-50 let staré, a ty javory dokážou odpařit během dne kolem 80 litrů vody. Tam skutečně máme naměřeno jako graf ten hodinový odpar je kolem 8 litrů za hodinu, což jsou poměrně jako velké na to, že to nejsou žádné jako mohutné stromy, tak to je neuvěřitelně velké množství. Ale samozřejmě ten odpar funguje jedině tehdy, když ty stromy tu vodu mají. Ve chvíli, kdy je sucho, tak ty stromy samozřejmě nejsou sebevrazy a tu vodu prostě tu trochu, kterou jsou schopni si vytáhnout z toho podzemí, tak prostě už ven příliš nepouští. Každopádně, aby to celé fungovalo a ty stromy v těch ulicích skutečně chladily, tak, jak jsem říkal, je potřeba jim tu vodu jako zpřístupnit, je potřeba jim udělat prostě dostatečně kvalitní nebo dobré podmínky v té podzemní části kořenové, tak aby skutečně mohli tu vodu, která do toho podloží nasátne, taky mohli potom postupně využívat. Proto se mluví o těch takzvaných strukturních substrátech, do kterých se tedy nově ty stromy sází. Ona to není žádná raketová jako věda, v podstatě jde o jako kamenivo prosypané hlínou, možná někde se doporučuje kombinovat třeba s tím biouhlem, tak jak je tady zmiňováno, který pomáhá vlastně té absorpci vody, ale každopádně tohle jsou, jako řekněme, ty nové technologie, které při výsadbách ve městech stojí za to, nebo bylo by vhodné používat. Zároveň možná tady u tohohle snímku připomenu jednu z těch věcí, na kterých jsme se domlouvali. Zmíním to, že aktuálně na Ministerstvu životního prostředí je v přípravě novela zákona o ochraně přírody a krajiny, ve které jde o posílení vlastně legislativní ochrany dřevin, především tedy stromů ve městech, stromořadí ve městech, kde ta stromořadí jsou ten jako ta achillova pata, protože tam ten konflikt s těmi ostatními technickými podzemními sítěmi je nejaktuálnější a nejčastější a nejakutnější, protože tam, když tohle se nám nepodaří vyřešit, tak ty ulice prostě zůstanou bez stínění. V těch parcích jako taky je to občas problém, taky prostě jsou parky, kde tehdy investoři prostě hold ty sítě vedli jako bez ohledu na to, kde jsou tam ty stromy, ale přeci jenom ty parky jsou na tom o trošku líp, protože je to jako plošná zeleň, zatímco skutečně ty liniové prvky v těch ulicích, tam ten konflikt s těmi technickými sítěmi je dost výrazný, proto v rámci tady té novely 114 zákona se navrhuje zavést obdobně jako u technických sítí existují ochranná pásma,
Tak stejně tak pro stromořadí ve městě by měla začít fungovat ochranná pásma, která by fungovala podobným způsobem. Prostě neznamenalo by to, že v ochranném pásmu se nic nesmí, to ani u těch technických sítí takhle není. Ty technické sítě taky mezi sebou se kříží a taky mají určitá pravidla jako fungování, ale znamenalo by to, to stejné, to znamená, že ten správce té sítě by měl v úvozovkách právo veta na ty zásahy, které se v tom území dějí. To znamená, se souhlasem v tomhle případě tedy obce by bylo možné teprve dělat zásahy, dělat třeba výkopy v blízkosti stromů a podobně. Takže to je to, co se chystá a čehož je účelem tedy právě zlepšit podmínky pro stromy v ulicích. Jinak, co se, to už je, jsou ty jedny z posledních těch obecných slajdů. Chtěl jsem zdůraznit to, že adaptace na změnu klimatu je jako poměrně široké téma a hlavně pokud má nějakým způsobem fungovat, pokud má skutečně přispět k tomu, abychom zvýšili odolnost vlastně našich měst na tu změnu klimatu, která na ty dopady změny klimatu, které přichází, tak musíme všechny tyhle ty věci adaptační propisovat v podstatě do všech typů projektů, které to město dělá. Že není možné si myslet, že když se začnou dělat super adaptační projekty revitalizace potoků, takže tohle to zachrání vodní režim v celém tom městě, nebo že díky tomu pak nebudou někde přehřívané plochy. Prostě takhle to samozřejmě fungovat nebude, bude to fungovat jedině tehdy, když ten dopad těch věcí bude skutečně plošný a bude do všech typů projektů. To znamená počínaje veřejnými prostory, ulicemi, náměstími, parky a podobně, přes budovy, i na budovách samozřejmě můžeme mít vegetační střechy, můžeme hospodařit na budovách se srážkovou vodou a můžeme tam mít samozřejmě propojená i ta energetická opatření, která tam potřebujeme řešit na budovách, jejich nepřehřívání a případně nějakou citlivou formu chlazení. Takže i budov se to týká, a dneska to na těch příkladech uvidíme, ale týká se to samozřejmě i té okolní krajiny. Jak už jsem ukazoval na těch polích, prostě pokud jako se budeme zaměřovat jenom na to město a nebudeme řešit, co je v tom nejbližším okolí, tak to taky úplně ten kýžený efekt nepřinese. A zároveň je potřeba to propsat taky do všech rezortů, zůstávat jenom u toho rezortu životního prostředí, protože to je jenom, a dokonce se obávám, jako jenom menší část vlastně toho majetku, které to město spravuje, protože máme tady spousty dopravních staveb, silnic, chodníků, veškeré věci jako na ulicích. Máme tady spoustu budov nejenom v oblasti životního prostředí, nebo ty budovy, co slouží pro tenhle ten rezort, ale samozřejmě tady je spousta budov pro bydlení, pro školství, kulturu, sport. Tohle všechno jsou prostě budovy, které jako není možno vyjmout z toho a jako neřešit je. Jo, to znamená, v tomhle tom je ta adaptace těžká, že my potřebujeme všechny tyhle ty věci propsat i do těch rezortů, které vlastně jako v úvozovkách tu adaptaci nebo životní prostředí nemají v popisu práce. A to je někdy velice těžké právě třeba u těch dopraváků je přesvědčit o tom, že sice dělají silnici, která primárně samozřejmě slouží prostě jako dopravním účelům, ale zároveň musí taky chápat, že je součástí nějakého veřejného prostoru. V tom veřejném prostoru se pohybují prostě i pěší, ale i ti lidé v autech samozřejmě jako radši budou jezdit nebo budou radši parkovat na zastíněných plochách než na přímém slunci. Takže tohle jsou všechno věci, které je potřeba i do těch ostatních rezortů pomalu šířit a dostávat, protože jinak ta adaptace efektivní nebude. Pokud bych měl ve čtyřech bodech říct, jak má vypadat nějaký systémový přístup, tak bych určitě zmínil, že vlastně osvěta a vzdělávání má být na prvním místě, ne až jako nakonec. Protože pokud ti, ke kterým to směřujeme,
tak nebudou chápat ten důvod, proč vlastně máme řešit nějakou adaptaci, proč máme zvyšovat svoji odolnost, tak to celé prostě nebude fungovat. Prostě bude to zase jenom splnění nějakého domácího úkolu, který stejně nakonec nepřinese ten efekt. To znamená, ta osvěta a vzdělávání je velmi, velmi důležitá i na úrovni města a obcí, včetně nejen toho úřadu, ale i třeba příspěvkových organizací toho města, firem, které jsou vlastněné tím městem a podobně. A to je častokrát mnohem větší množství lidí, než ten úřad samotný. Že? Stačí se podívat, kolik zaměstnanců mají dopravní podniky, všechny ty služby, které udržují silnice, komunikace a podobně. Druhý bod je určitě nějaký koncepční plán, koncepční přístup k té adaptaci, mít zpracované oborové koncepce, strategie nakládání s hospodaření se srážkovou vodou, mít nějaký generál zeleně a nějaký plány jeho rozvoje ve městě a podobně. Tohle všechno by si ta města měla zpracovat na začátku a zároveň potom navázat zpracováním nějakých standardů, protože jsou určité typové investice, které děláte pořád dokola v tom městě, opravujete chodníky, spravujete ulice, rekonstruujete ulice, opravujete školy a byť je to pokaždý jiná budova, tak vždycky ten princip je tam prostě stejný a je potřeba na ty věci prostě myslet, že je potřeba se začít ptát, kde končí ta dešťová voda, proč ji pouštíme jako okamžitě do kanálu, proč ji jako nevyužíváme, nesnažíme se ji akumulovat a využít, tak když to nejde, tak alespoň zadržet, zpomalit ten otok a podobně. Tohle všechno u těch typových investic by stálo za to, no, už je tady v Česku řada měst, které tohleto umí, mají svoje standardy, například standardy oprav chodníků, standardy pro výstavbu parkovišť, vždycky uvádí ten příklad z Plzně, kde mají normálně ve svém dopravním generelu mají prostě pravidlo, že na každých 5 parkovacích míst má být jeden strom zasazený. Jo, a mají to tam přímo dopraváci jako ve svém standardu. Jo. Takže jako... Ne, v Plzni. Jako ono se postupně se to jako dostává, ale jo, přijde mi to, tohle jsou přesně ty systémové prvky, ne, že jako náhodou zrovna toho projektanta napadne, že by to bylo jako dobrý a hezký tam ty stromy mít, ale to, že se z toho stane skutečně jako pravidlo a že ten, kdo připravuje vlastně projekt té stavby, tak tohle by měl vždycky na to nezapomenout, měl by to zvážit, měl by to potom projektantovi chtít. Někdy se samozřejmě může stát, že se nepodaří tam dostat úplně ty jako nejlepší a nejmodernější způsoby těch adaptačních opatření, ale měli by se minimálně prověřit a ti projektanti by měli být vlastně tím zadáním nuceni k tomu, aby tyhle ty věci do těch projektů dostávali. No a potom samozřejmě žádný, jako upřímně řečeno, žádný dokument nebude fungovat sám o sobě bez lidí. Prostě vždycky to město musí mít nějaké kapacity na ty, kteří budou tu adaptaci jako posouvat dopředu, budou prostě na to vyčlenění, budou na to myslet a budou to u těch projektů hlídat. Což někde může být ten adaptační garant, jak to někdy nazýváme. V Rakousku mají takovou zajímavý koncept, jmenuje se to KLAR manažer, nebo jsou to KLAR regiony připravené na adaptaci na změnu klimatu. A tam vlastně pro každý ten mikroregion rakouské ministerstvo životního prostředí, klimatu, dopravy a inovací, nebo jak oni to tam mají všechno dohromady, tak financuje vlastně tohodle adaptačního manažera, který pro ten mikroregion, který čítá třeba kolem 10-15 tisíc obyvatel, tak vlastně připravuje společně s těmi lidmi nějaký adaptační plán, pomáhá těm projektům se rozjíždět, pomáhá shánět finance a podobně. Takže tohle jsou věci, které budeme pilotovat a hodně diskutujeme i s ministerstvem životního prostředí. Co se týče té naší soutěže Adaptera Awards, která tady byla už na začátku inzerovaná, tak my jsme ji začali zhruba před 6 lety a ten smysl byl, abychom, řekněme, zviditelnili dobrou praxi té oblasti adaptací na změnu klimatu. Od počátku jsme měli v té soutěži vlastně 4 kategorie. První kategorie projektů z oblasti volné krajiny, druhý kategorie projektů z oblasti vlastně veřejného prostoru, vlastně zastavěných území. A pak tam byly 2 kategorie budov, jedno budovy pro bydlení a druhé budovy pro, řekněme, pracovní příležitosti. Pro ten letošní ročník jsme ty druhé 2 kategorie budov jsme spojili do jedné,
a nově pro letošek otevíráme kategorii průmysl. A tu čtvrtou kategorii vždycky budeme každý rok obměňovat, abychom tam dostali nové typy zajímavých projektů. Každopádně děláme to hlavně všechno proto, aby vznikla nějaká jako databáze inspirace, nějaké dobré praxe, kde ten, kdo řeší nějaký projekt, ať už na svém majetku jako svém osobním, anebo na majetku třeba obce nebo své organizace, tak se mohl někde inspirovat. Takže v tuhle chvíli v té databázi už je přes 180 projektů z České republiky, z různých typů, kde se na to můžete podívat a nějakým způsobem se inspirovat, pokud potřebujete. Zároveň se snažíme v té databázi dbát na to, aby to bylo nejenom jako pěkně nafoceno, byť to je taky jeden z důležitých aspektů, protože přeci jenom ty jako dobré fotografie dokážou hodně sdělit o tom projektu a hodně motivovat ty lidi, ale zároveň se snažíme o to, aby o těch projektech tam byly taky informace, řekněme, toho technického rázu, které pomohou těm investorům vlastně něco podobného replikovat u nich. To znamená, máme tam kontakty na autory těch projektů, na projektanty, na zhotovitele. Snažíme se tam, pokud nám je ti majitelé těch projektů zpřístupní, tak tam dávat i konkrétní třeba informace o provozních nákladech, o investičních nákladech, o zkušenostech těch lidí z těch projektů, protože ne každý, přeci jenom pořád jsou to ještě jako nové věci, nové postupy, nové technologie a pořád se to zkouší a každý byť jako i úspěšný projekt vám dokáže říct po 3-4 letech fungování, co už by udělali jako jinak, jak by lecos udělali prostě jinak, do které slepé uličky už by nechodili. Takže tohle se snažíme tam v těch popisech projektů nějakým způsobem zhrnovat, tak aby ti, kteří se chtějí inspirovat, tyhle informace dostali. Jo, a já už, a to jenom proletím ty příklady, takže tohle jsou ty z té krajiny, ať už jsou tam teda ty mokřady, anebo aleje, pak jsou tam projekty z města, to znamená ze zastavěného území, tady třeba Roudnice nad Labem, rekonstrukce ulic s dešťovými záhony. Tady vidíte to umožnění natékání vody do těch dešťových záhonů, ale to též samozřejmě na parkovacích místech, není s tím vůbec žádný problém. Zároveň ukázka toho, že ten veřejný prostor se dá udělat jako velmi jako kvalitně a příjemně. Tady třeba ukázka naopak jako menšího opatření dešťového záhonu ve svažitém terénu. Tohle je to konkrétně v Ruprechtově, to je na Vyškovsku. Tady vidíte, že je to v takovém jako svahu, ale ta veškerá voda z té silnice tam normálně natýká do toho dešťového záhonu a bez problému to funguje. A dokáže to dělat v té obci parádu. Tady třeba příklad toho, jak teda, když už se dělá, zasahuje do toho uličního profilu, jak dobré tam kombinovat a využít prostě nejen teda k tomu, že se udělají zasakovací parkovací místa a že se tam dají stromy, ale že se tam dá třeba i ten prostor pro parkování kol a podpoří se bezmotorová doprava. Máme tam i příklady nějakých revitalizovaných parků, tohle Mendlovo náměstí v Brně, tady je ty konstrukce, které, když už tam nemůžu dostat strom, tak se tam snažím dostat aspoň nějaké stínění s popínavkami, které zase ten prostor, tady vidíte třeba stínění té zastávky pomocí vlastně té popínavky, protože ty zastávky zase, kdybychom měli požadovat jejich výměnu, včetně těch stříšek, které vlastně v létě bez žádný stín neposkytují, tak to bude jako hodně drahé, ale těma popínavkama se to dá vyřešit. Tady pěkný příklad z Brači, to je zase spíš, řekněme, jako venkovský projekt, ale na návsi bývala vlastně požární nádrž, vlastně předělaná na takové jako jezírko, do kterého natéká voda z střech těch okolních domů. Plus jsou tam nějaké herní prvky pro děti, možnost pomocí těch podvalových chodníčků vlastně přijít až do míst, kam se vlastně lidi v minulosti nikdy nedostali. Ten prostor najednou začíná plnit i tu veřejnou funkci, je velice příjemný a v těch horkých dnech je tohle velmi příjemný prostor. Tady už se dostávám třeba k příkladům a revitalizace vodních toků, tohle zrovna třeba Rakováček v Rokycanech, anebo tady ponávka, stará ponávka v Brně, kde to zase to území je doplněno různými jako brody a lávkami a možností posezení u vody. Tady u toho vždycky zdůrazňuji, že stojí za to vždycky k tomu projektu nebo se zasadit o to, aby ten tým těch
kdo, těch projektantů, kteří to dělají, tak byl složen i z krajiny, krajinářských architektů, kteří tam dokážou do toho dostat skutečně ještě další, jako, jakousi pobytovou kvalitu těch, těch prvků a těch projektů. Najdete tam samozřejmě v databázi i nějaké rodinné domy, tady tohle zase příklad z veřejné budovy, z mateřské školky ve Zlíně, kde mají vlastně takovouhle jako zelenou střechu s fotovoltaickými panely, tu takzvanou biosolární střechu, která kombinuje obě dvě ty technologie. A závěr, já ukážu tady dva obrázky z otevřené zahrady u nás v Brně, kde zase se snažíme všechny ty technologie nějakým způsobem být v malém, tak je prostě zkoušet, testovat, měřit, ukazovat, jaké to má provozní charakteristiky. Celkově potom, co se, to je poslední slide, co se týče vzdělávání, tak my teď společně právě s Rethink Architecture a Centrem pasivního domu realizujeme tady ten projekt Klimarchibase, což bude taková jako databáze, kde budou k dispozici všechna školení, vzdělávání a podobné, podobné akce, které všem zájemcům o tedy adaptaci na změnu klimatu, ale třeba i energetické, energetická opatření na budovách, tak jim poskytne potřebné zázemí. Takže to je vše, děkuji za pozornost. Máme teda málo času, ale a Martin ještě bude muset dřív odejít, takže dotazy na něj bych směřovala teď a já jenom řeknu ještě jednu připomínku, co je někdy velký problém, že ty jiné oblasti to mají v normách. Takže když třeba chceme, aby voda vytékala, byly třeba otvory v obrubníku nebo nějaké mezery, tak nám řeknou, tam musí být prostě vodící linka, která... Takže narážíme tedy nejenom na ty standardy, které si může každé město upravit a Praha, jako, a to se dozvíme od Terezy Líbové, jak postupuje právě v tom, ale někdy i na ty celostátní normy, které... Ale já bych otevřela prostor pro dotazy tady z pléna. No, tady v Hrotíně máme takový problém. Hradní tam je architektka nová teďko. A tam chtějí parčík před hotelákem, kde jsou normálně stromy a tak se si jsou tam jako do kříže. Tak tam chtějí ještě přibývat uhlopříční cesty vedle. A mlatový teda, kdyby tam byly. A ta konečná autobusu, to chtějí prstnout úplně do další části parku, kde jsou vložně stromy. Mě by konkrétně zajímalo, když jsou ty mladové cesty, jak se to odkrývá, protože se to vzdávají práva. Přesně tak. Já to řeknu jako velmi, velmi rychle. Mlatová cesta, přestože má jako, že vypadá jako velmi jako přírodní, tak co se týče toho přehřívání, to není žádná jako sláva. Je to asi, je to zpevněný povrch jako každý jiný. Má dost podobné vlastnosti jako, jako beton. A ona ale bohužel nemá ani ty vlastnosti, že by podporovala zasakování. Prostě ty zkušenosti, protože je to hodně utužený materiál, tak prostě ani ta mlatová cesta nezasakuje. To je taková jako jedna z těch oblíbených pověr, že mlatová cesta přece zasakuje, ale tak to není, protože ona je jako hodně, hodně zhutněná a tam skutečně k tomu zasakování nedochází. Jestli říká, že testujete, různě si k tomu máš nějaký informace, jak by možná bylo dobrý i to poslat. Že přemýšlím, to jestli... Já to slyším taky všude. Jo, já to zkusím od kolegyně Magdy Macekové, která se tomu věnovala, jestli by mi dala konkrétní studie, kde tohle to jako prověřovali. Každopádně, co se týče jako způsobu, jak tohle řešit, tak já bych v takovém případě doporučoval spíš jako takové to jako různé ty zatravňovat dlaždice nebo podobně. Jako, takhle, ono se to dá architektonicky řešit různě. Že? Může to být jako, skutečně jako, může to být štěrkový trávník, který vlastně je tráva, ale,
ale zasakuje dobře a unese jí kamion. Jo. To prostě je jako normální standardní technologie, stejně tak jako to můžou být jenom třeba některé ty dlaždice, nebo to může být, jako těch řešení je fakt skutečně, a když se podíváte i do té databáze, v řadě těch parků to jako najdete, konec konců i tady, bude se mluvit o Českobrodské, tak tam taky používáme tu fotku, kdy necháte vlastně tu trávu prorůstat tím tou dlažbou. Jo. A ono už to, že ta tráva tam prorůstá a necháte ji, tak vlastně ona zastínuje tu dlažbu. Takže i to je jako řešení. Jako dají se najít skutečně jako zpevněné, jako povrchy, po kterých se dá dobře chodit, ale zároveň umožňují zasakování a jsou vlastně částečně zastíněné. Je to lepší než ty mlatové cesty. Takovou systému, která odstaví hodně cest, kde stačí tak křížem a ještě. Tohle se jako těžko jako předem říká, jako že jako cesty by tam být neměly. Jo, tam klidně, když ty cesty se totiž udělají chytře, tak ať tam klidně jsou. Jo. Jako o tohle to jde, jo, že není jako potřeba bojovat proti cestám, ale spíš proti tomu, aby ty cesty byly vyloženě se přehřívaly, byly nesníděné. Jo. To je tam ten problém. Co se velice zažívá, tak jsou parkoviště. Uh-huh. Uvažuje se už o tom, že zastřešíme parkoviště fotovoltaikou a bude se tam nabíjet elektromobil. S tím, že využijeme i to ještě v těch zastřešení a tak klidně. Jo, osobně si myslím, že tohle je velmi, velmi dobrý řešení a že čím víc takovýhle, ano, určitě, takhle, nevím teď úplně přesně, kde to bylo, vím, že na nějaké poslední konferenci, kde jsme měli lidi z ČEZu, tak ti jako ČEZ, který dělá jako ČEZ obnovitelné zdroje, tak už takovýhle parkoviště přímo nabízí přijde jako produkt. Jo, takže dá se určitě přes ČEZ OZE se s nima o tom bavit, mají to nějakým způsobem naceněný a nabízí. Já vnímám velice efektivní zastřešit parkoviště firemní, kde ty auta stojí minimálně 8 hodin, a potom u těch chrámů konzumu, ty prostě když jich zastřešíme, tak tyhle mosty, tunely nahoru prostě hodně. Jo, já myslím, že už to jako, že už to nebude dlouho trvat, když se tyhle ty věci, které všichni, kteří jako jezdí do Španělska, Francie, tak už to tam znají, ty věci už jsou tam běžně jako v provozu a že se to dostane i k nám, protože to minimálně i ty větší obchodní řetězce jako pro ně prostě tady ten přínos vyrobené elektřiny je taky jako něco, co jim pohání. No, jasně, jo. A zároveň jim to pohání nějaký mražáky, který tam stejně musí mít a který jedou i v létě. Teď bych požádala na online dotazy, nevím, jestli to, jak to řídíš, Jirko, ty nebo můžu. Jestli někdo má... Jo, jestli někdo má dotaz na online, tak řekněte. Já nevím, kde zatím se hlásí. Nevidíme. No, hlásí se takovou ručičkou. Já vím, ale... to právě nevidím. Nevidím tady osoby. To je jednoduchý. Takhle, protože ručičku nevidíme. Tak jo, to vidím. Tak ručičku. Tady je jedna ručička, Karolína Daňková, jestli dobře vidím. Karolína. Ano, dobrý den. Já chtěla trošku z jiného soudku, vůbec nevím, jestli mi budete dokázat odpovědět. Nejsi slyšet, zatím, nejsi slyšet. Dobrý, už. Slyšíte mě? No, už jo. Už jo. Já se trošku z jiného soudku, když se to velmi toho týká, tady se mluví o tom, co je dobrý dělat, co se dělá, co který město a tak dále. A nevím, teda se mi budete umět odpovědět. Existuje něco, co by jako dokázalo město trošku, no řeknu, dokopat, aspoň malinko se tomu věnovat, protože v našem městě se všichni tváří, že klimatická změna neexistuje. Jo, tady prostě ani dlažba se nepoužívá. Na většinu povrchů se stále leje asfalt, udělá se nový parkoviště, zase se tam dá asfalt, někde se dokonce dá dlažba, pryč dá se asfalt, stromy se kácejí při každý nějaký rekonstrukci a tak dále. Prostě všichni se tvářejí, že se nic neděje. A teď jestli existuje něco, co jako, čím je trošku dokopat nebo donutit, nebo jestli existuje nějaký přímo třeba nařízení, anebo jestli je to vyloženě jenom na tom, jak ty lidi to město vedou a jakým způsobem k tomu oni sami přistupují. Jestli můžu... Teď zase...
Můžete, já vás slyším. Mikrofon ten druhý, aby nám to tady nevazbilo. Samozřejmě, že nejúčinnější v tomhle smyslu je ten tlak ze spoda. Ten tlak ze strany občanů, kteří prostě by si tyhle věci měli prostě na těch svých politicích vynutit. Když už ne tím argumentem prostě příjemného prostředí, lepšího klimatu a podobně, tak i třeba ekonomickými argumenty. Já bych tady zase s odkazem na tu naši databázi třeba připomněl projekt z Uherského Brodu, kde si uvědomili, že za odvod dešťových vod ze střech budov, které nejsou určeny pro bydlení, že bydlení má výjimku, tak se platí stočné. To znamená, ty velké školy prostě s velkými střechami, které odvádí vodu přímo do kanálu, tak platí jako ročně nemalé částky stočného. Tam jsme se bavili třeba zrovna v případě Uherského Brodu, to u té školy bylo kolem nějakých 200 tisíc. A prostě jako tohle byly peníze, které skutečně odtékaly každý rok do kanálu a vůbec nikdo to jako neřešil. Tak oni si tohle si uvědomili, vlastně dali dohromady projekt, kdy tu vodu svedli částečně do zásahu, částečně do akumulačních nádrží, které pak využívali na zálivku. A ten projekt prostě má návratnost kolem 10 let. A jo? Zelená střecha by jim snížila, to tam se bere podle toho, jaká je, ano. Tak by jim tu platbu snížila. Přesně a navíc tak. Jim to ještě dělá potíže na čistírně. No. Jo, když ta voda tam jde jako rovnou, tam hrkne prostě. Jo. Takže z tohohle pohledu i ty ekonomické, jo, to stejné se týká, to, co říkala teď Eva, i těch zpevněných ploch, chodníků a podobně. Prostě jasně z chodníku a ze silnice stočné neplatí, ale pokud ta voda teče rovnou z těchto těch ploch, rovnou prostě na čistírnu, tak to způsobuje prostě problémy, zatěžuje to tu čistírnu a jsou to prostě náklady navíc. My jsme tyhle ty věci nechali v rámci jednoho projektu propočítávat u Czech Globu a skutečně to prostě jako jednoznačně, ono jako tohle se těžko samozřejmě propočítává, protože každý případ je trošku jiný, každé město má trochu jinou čistírnu, jiné parametry, takže ono to jako neexistují prostě jednoduchá čísla, která by řekla, když takhle, tak takhle. Jo, prostě je to hodně individuální, ale jako v obecnosti tohle to určitě lze těm politikům prostě připomínat, že když prostě na to nedbají a všude všechno asfaltují a pouští vodu do kanálu, tak prostě zatěžují tu čovku a pak je samozřejmě dražší vodné a stočné pro všechny. A pak jenom krátce, taky vlastně tím, že jsou teďka dotace, tak vlastně mohou získat dotaci, opravit si střechu nebo opravit si ty cesty a zároveň už je udělají tak, aby to bylo v souladu s tou modrozelenou infrastrukturou. Tak. Moc děkuji, Martine, myslím si, že to bylo velice zajímavé, jak ten úvod, když jsme si zopakovali, že to tak opravdu je, protože se neustále setkáváme s těmi odpůrci, kteří tvrdí, že to tak není, to nám poskytne, že tu přednášku, aby jsme to mohli když tak argumentačně dál využívat všichni, kdo se dívali a moc tady děkuju a samozřejmě za představení soutěže. Tak. A teď bych pozvala Terezu Líbovou, která vede oddělení environmentálních projektů na magistrátu hlavního města Prahy, protože vlastně Praha je jedním z měst, které mají vlastní klimatický plán schválený samosprávou, takže už je vázaný k tomu, aby ta opatření, která tam jsou navržena, byla prováděna a také se provádí. Takže Terezo. Ale jeli dokonce předtím už adaptací. Ano, a tam jako ta řada těch koncepcí je jako dlouhá. Takže dobrý den, děkuji Evě za pozvání a celé stuži za pozvání. Já právě se k tomu jako trochu vyjádřím. Jo, děkuji. Trochu vezmu teda tu historicky přednášku nebo tady povídání jsem nazvala adaptační souvislosti, protože se právě od adaptace dostanu ke klimatickému plánu, ale zase zpátky, protože jsme tady hlavně kvůli těm adaptacím. Takže historicky vlastně za panování radní Plamínkové jsme Praha přistoupila k iniciativě Mayors Adapt, protože my jsme vlastně k tomu byli jako nuceni nebo respektive vyzváni z Bruselu, což právě paní Plamínková dokázala jakoby hodně využít. Přistoupit k této iniciativě a
závazkem jsme vlastně byli jako tak trochu donuceni, jo, nebo jsme prostě uzavřeli závazek vlastně vytvořit adaptační strategii, která teda byla první. V roce 2018 se tahle ta Mayers Adapt iniciativa vlastně tak jakoby spolkla pod tu novou iniciativu, která se jmenuje Covenant of Mayers for Climate and Energy, a ten závazek adaptační se rozšířil právě i o ten mitigační, to znamená vytvořit nějaký akční plán. My jsme teda přijeli závazek předložit SECAP, tenhle ten akční plán udržitelné energetiky a klimatu, který jsme přijali. Měli jsme ho přijmout vlastně do roku 2020, což se tedy jako vlastně podařilo, ne úplně přesně v září, ale do toho prosince jsme to nějak zvládli, aniž by nás z Covenantu vyloučili. A vlastně příprava tadyhle toho SECAPu plánu spolu s tím, že vlastně jsme byli ještě tlačeni nevládními iniciativami, chodili k nám Fridays for Future, chodili k nám další na zastupitelstvo, tak vlastně vedla tehdy k takové jako módě, nebo jak to říct, takové vlně, kde různé města, obce přijímaly takzvané klimatické závazky, klimatickou nouzi. Takže Praha v tom roce 2019 jednak přijala klimatický závazek, kdy tedy jako deklarovala ústy zastupitelů, že bude se k téhleté jako klimatické politice přistupovat, a ta vedla potom v roce 2021 k přijetí takzvaného klimatického plánu hlavního města Prahy. Jenom ještě teda pro doplnění, Praha je samozřejmě součástí různých mezinárodních společenství jako Eurocities, kde teda je hlavně v té energetické pracovní skupině a potom ve skupině pro biodiverzitu, jezdí na mezinárodní COP26-27 konference, posílá tam své zástupce. Takže má to i mezinárodní souvislost. Kam to mám na míry? To je první, to potřebuji dál na druhou stranu. Ne, pardon, dobrý, tak zpátky. Jo, a to já to nemůžu teda posílat, jo? Takhle. Takže klimatický plán byl schválen zastupitelstvem hlavního města Prahy v roce 2021. V současné době ho tedy řídí jakoby ve své gesci má paní inženýrka Komrsková, která je náměstkyní primátora pro klimatický, pro životní prostředí a klimatický plán. Funguje to tak, že máme nějakou komisi při radě hlavního města Prahy, která má pracovní skupiny pro jednotlivé oblasti. Tady právě trochu navazuju na to, co říkal Martin Ander, protože vlastně největším takovým jako oříškem celého toho klimatického plánu je dostat tu klimatickou část do všech jako standardních těch politik. Jo. To znamená, jak přimět odbory, které řídí dopravu a investice do dopravy, jak přimět odbory, které řídí školství a investice do školství tak, aby oni stavěli jako adaptované budovy, aby ty rekonstrukce probíhaly nějakým jako klimaticky odpovědným způsobem. Tohle je vlastně jako, nechci znít beznadějně, ale hodně beznadějná záležitost, jak se tadyhle jakoby na tom dohodnout. A my bychom samozřejmě strašně chtěli, kdyby existovalo, jak se tady ptala ta kolegyně z posluchačstva, nějaké nařízení nebo nějaký způsob, jak ty odbory k tomu donutit. Ale právě, že toto nemáme, a to právě proto, že už to nějakou dobu dělám, tak proto to takhle beznadějně říkám, toto my nemáme. A ta motivace těch odborů a těch různých jako odvětví je prostě jedině pozitivní. Jedině jako pozitivním způsobem. To znamená, my je nemůžeme říct, když to nebudete dělat, tak my vás vytrestáme. My musíme říct, když to dělat budete, tak my vám tohle. Když vy postavíte tu budovu v souladu s pražskými standardy pro hospodaření se štěvou vodou, tak my vám zaručíme, že to pak ty správci převezmou, jakoby ty prvky hospodaření se štěvou vodou, že je převezmou a budou je čistit ty kanály. To byla jedna z brzd, protože to nechtěli přebírat, jo? Přesně tak, jo. Takže oni nám třeba i developeři by to stavěli, prostě ty budovy tak, jak my bychom jako rádi, ale TSK potom řekne, že kanál tohohle toho typu vyčistit neumí, protože ona má jenom bagr a my potřebujeme lopatu a jsme tak, jo, když a to takhle přivedu. Aby to...
Takže vlastně tohle to zkoušíme těm našim příspěvkovým organizacím, to zkoušíme vnutit direktivně těm, které to nemůžeme vnutit, tak ty se snažíme žádat nebo přimět. Jo, tak jenom teda prostě úplně přehledově, tím asi nebudu tady zbytečně zdržovat, klimatický plán hlavního města Prahy má samozřejmě nějaká čísla, vychází vlastně z toho, že výchozí stav v roce 2010 byl 8,8 milionů tun za rok CO2, to znamená zhruba 7 tun na jednoho obyvatele Prahy. A ten náš závazek je 45%, jako snížení o 45% k roku 2030. Ten závazek je realizovatelný, pokud by se nám od roku 2021 dařilo ta opatření naplňovat tak, jak jsme se je stanovili v klimatickém plánu, tak by realizovatelný byl. Byť je nám jasné, že jak s covidovým zdržením, tak se i změnou těch jako politik a střídají se nám tam lidi, každému vlastně nově nastupujícímu náměstkovi řediteli je potřeba vysvětlit, co chceme, co myslíme klimatickým plánem. Takže prostě nestrácíme naději, nicméně jsme realisti. Snažíme se zůstat optimisti. Klimatický plán se sestává ze 4 hlavních oblastí. Jsou to teda 3 jakoby oblasti mitigace, to znamená ta energetika a přímo jakoby snižování těch skleníkových plynů jako vypouštěných, to znamená energetická úspora ve zkratce. Pak je to teda oblast dopravy, oblast cirkulární ekonomiky, to znamená úspornost v oběhovém hospodářství, neplýtvání surovinami. A pak je to teda oblast adaptací, kterou teda dělám já a té se budu věnovat. Přehledově, která pracoviště se věnují adaptaci na změnu klimatu, takže v současné době je primárně odbor ochrany prostředí na magistrátě hlavního města Prahy, který kromě toho, že realizuje nějaké svoje vlastní projekty, vlastní investice, tak vede takzvaný zásobník projektů městských částí. Snažíme se pomáhat těm městským částem jak finančně, tak radou, tak dotačně, tak prostřednictvím třeba jakoby dotačního poradenství v tom smyslu, že jim pomáháme zpracovávat žádosti na IROP nebo na OPŽP, Národní programy životního prostředí, nejrůznější způsoby, asi tak trojí toho financování. A poslední tady dáváme nějaké granty vlastně nějakého drobnějšího typu na ochranu životního prostředí, ve kterých taky máme adaptační kapitolu, to jsou taky nejdrobnější projekty. Dalšími pracovišti, se kterými spolupracujeme, Kancelář krajiny a zelené infrastruktury na IPRu, kde vlastně vznikají a my jim zadáváme takové více koncepční věci, na které my u nás na odboru nemáme lidi, jednoduše řečeno, a nemáme ani ty odborníky prostě na prostorová modelování, na ty tepelné ostrovy, jak tady Martin pouštěl ty mapy těch tepelných ostrovů, tak to jsou prostě všechno data, že jo, která je potřeba jako nazbírat, vyhodnotit, analyzovat a tohle s tímhle tím nám pomáhají právě na tom IPRu. Proto já je tady takhle chválím a prezentuju. Tak a teď bych se teda vlastně pro takovou přehledovku bych vám tady promítla asi 10 projektů, abyste viděli, že Martin nám pouštěl projekty hlavně že jo, z Brna, z Jižní Moravy, tak my tady máme pár pražských projektů. Takže jsou projekty, tohle to jsou vlastní projekty z odboru ochrany prostředí, které realizuje naše oddělení péče o zeleň právě pana Frantíka. Oni si vybírají projekty zejména na pozemcích, které jsou hlavního města Prahy. Jo, tam celkově největším problémem je vlastně ta pozemková roztříštěnost. Takže oni jednak ty pozemky se snaží jako odkupovat a na nich teda ty adaptační opatření realizovat. Takže samozřejmě nejjednodušším způsobem adaptací je vykoupit nebo majetkově, pozemkově sjednotit třeba tok
vodní tok, který vlastně není přímo v centru města, protože samozřejmě každý jako chápe, že realizovat adaptační projekt na Rokytce v Běchovicích je mnohem jednodušší, než realizovat něco na Vltavě podél Národního divadla, jo, jednak tam na tom tom okrajovém, v tom zeleném pásu vlastně neprobíhá památková ochrana, jednak se to tam prostě realizuje jako rozhodně jednodušeji. Takže třeba prostě celá Rokytka, spálně jsem tam vám ukázala mapku, tohle byl třeba projekt, který se jakoby týkal rekultivace Rokytky tady v oblasti jako Dubče Běchovic, ale ta Rokytka, jestli víte, tak ona je revitalizovaná vlastně celá, že jo, už skoro, ona se to dělá takovým jako salámovým způsobem, že vždycky na co jsou peníze nebo na co jsou pozemky, tak se jako udělá kus, ale pan František je v tomhle tom docela, bych řekla, jako konstruktivní, takže on ty kusy jednotlivý spoje dohromady a když se mu jakoby mezi tím hold nepodaří kousek realizovat, no tak hold kousek Rokytky jako vede v tunelu nebo v trubce, ale prostě nedá se nic dělat, ale jako snaží se dělat maximum možného. Jo, takže potok Rokytka, který byl napřímen v betonových březích nebo v takových jako, no vlastně betonový kvádry to byly vyložen, který byl zpevněn touhletou dlažbou, okolní zemědělská půda prostě byla využita jako na poměrně intenzivní zemědělství, tak byl revitalizován to koryto, bylo odstraněno a vlastně vrácené té vodě bylo jakoby její meandr, byla nechaná, abych si našla tu svoji cestičku a k dobru tady panu inženýru Frantíkovi bych ho ráda pochválila za to, že vlastně nechává i tůňky, nechává tam velký prostor pro biodiverzitu, že nezapomíná ani na ptactvo, hmyz, to znamená jako odumřelý dřevo, nechává tam jako na místě, aby v něm ptáci mohli hnízdit, vytváří vlastně i norné stěny pro ty druhy ptactva, který hnízdí v těch březích, ale vlastně to všechno dělá i s ohledem na občany hlavního města Prahy takovým způsobem, aby vlastně se k té Rokytce dalo jít. A takže na mnoha místech, které když se tam projdete kolem těch Běchovic, tak na mnoha místech ta Rokytce jde jít maminka s dětma, kde si ty děti prostě po kolena do té vody vlezou, hrajou tam s kamínkama, jo, že vlastně nezapomíná ani při tom, při realizaci toho přírodního parku nebo přírodní struktury, nezapomíná ani na ty občany, že vlastně jako přece jenom žijeme v Praze, nikoliv jako ve volné přírodě. Adapterou oceněn byl projekt OCP právě navrácení nebo vytvoření nějaké přírodní struktury krajinného parku Lítužnice, to je vlastně taky tam v těch taky tam v, zhruba v této oblasti, kdy byl vlastně vrácen tomu ten les jakoby do nějaké původní podoby a zanechány v tom Lítužnickém rybníku ostrově pro hnízdění ptactva. Další kolegové pracují na rozčlenění zemědělské krajiny na území hlavního města Prahy. Tam, kde prostě my máme zemědělské půdní nějaké pozemky, tak tam je vlastně snaha jednak o osazování a navracení sadů, nějakých původních druhů. Pod stromy jsou založeny květoucí pásy, ale hlavně jsou ty pozemky jako rozčleněný prostě těma pásama stromů tak, aby vlastně se zamezilo půdní erozi a všem těm negativním záležitostem, které jsou se zemědělstvím zpěty. Praha dokonce, co se týče zemědělství, tak se snaží svou zemědělskou půdu, kterou má propachtovanou neboli pronajatou těm soukromým zemědělcům, tak tomu vytvořila svoje pravidla ekologického zemědělství v úvozovkách hlavního města Prahy a ten paktýř je povinen tato pravidla dodržovat. To znamená nepoužívání chemie, používání právě těch jako správných osevních postupů, nebudu tady všechno specifikovat. Jo, Litovicko-Šárecký potok přesně určitě znáte, tam je dokonce prostě řada domů, ten potok byl vyndán z trubek i přesto, že vlastně hodně vede jakoby řadou těch obytných prostor, byly tam vytvořeny nový mostečky na tom, zatím prostě v některých místech je takový jako zabahněný, protože ty břehy ještě nejsou jako takhle pěkně obrostlé, někde už je to paráda. Kunratický potok byl navrácen svému meandru, opraveny mostečky. Byly vytvořeny, ten Šárecký potok jsem říkala, byly vytvořeny dokonce rybníky, nivní louky. Navrací se prostě na pozemcích hlavního města Prahy projekty
tomu přírodnímu stavu. Pak vám tady ukazuju pár příkladů realizací právě z toho zásobníku projektů městských částí, se kterými různě spolupracujeme. Takže tohle to jsou třeba projekty, které byly podpořeny z rozpočtu magistrátu hlavního města Prahy, z takové rozpočtové rezervy. Občas se nám podaří získat pár financí i pro městské části. Takže třeba vidíte Korzo Letňany, není to žádná krása, je to prostě betonová dlažba, nicméně prostě je nějakým způsobem jako vyspádovaná aspoň do těch záhonů a je vlastně mimo to, že tam vede nějaká asfaltová komunikace podél té výstavby těch rodinných domů, tak nebo těch bytových domů, tak je tam vlastně aspoň jako udělaná cyklostezka, nějaký pěší prostor jakoby pro chodce a vlastně jsou tam stromy, které čím budou větší, tím větší stín budou dávat, takže vlastně toto bereme jakoby příklad, neříkám, že třeba úplně super adaptačního, ale jako řekněme funkčního projektu. Stejně tak prostě rekonstrukce chodníků v ulici Ostravské, není to jako žádná nádhera, ale vidíte, že na parkovišti byla použita prostě zasakovací dlažba, takže přece jenom jakoby k nějakému odtoku snížení tam jako dochází. V Praze Libuši byl revitalizován prostor před poštou, jo, někdy jsou to opravdu jako malinký kousky, je to malinký záhonek, ale je vytvořený prostě zasakovací způsobem, je tam nějaký substrát, jo, a tady vidíte u toho, u té zvoničky, nebo co to je, tak tam je prostě kousek zasakovací dlažby. Schválně jsem to sem dala, i když je to jakoby malinký projekt, abyste viděli, že někdy opravdu i taková jako drobnost vlastně vede k tomu, že my pošleme na Libuš prostě 50 tisíc korun nebo něco a vlastně vytvoří se tam kousek takový jako vlastně pilotní, jako aby se ukazovalo, jak se to má dělat. A je to taky v centru, jako v centru toho města. Jo, je to, ano, je to mezi, okraji, jo, je to mezi poštou a obecním úřadem. Ukáže, že i tam úřadem. Jo, v Suchdole realizace prostě už bytova, vidíte, jako právě tam je teda tam latová plocha, ale s nějakým, jakoby tam latová plocha, samozřejmě, když je jako vyspádovaná takhle do trávníku, tak je to asi lepší, než ten asfalt, no. I když, ona je to někdy, že je sporný, no, jak to prostě s tím latem, tím asfaltem. Na druhou stranu, my máme třeba ne úplně dobrý zkušenosti s tím latem. Teď jsme dělali pobytovou zahradu pro seniory a projekt jsme několikrát předělávali, protože prostě na žádost ani ne tak paní ředitelky, ale těch ošetřujících pracovníků domova pro seniory, my tam prostě nemůžeme mít mlad. Prostě neuvezou ten vozejk. Oni to prostě neuvezou ten vozejk a jako ani senior, který špatně chodí a má hůlku, tak prostě na tom mlatu nechce chodit. To znamená prostě, a oni tam jako jsou v nějakém pobytovém zařízení, přijde tam rodina a oni chcou s jeho rodinou jako vyjít ven na zahradu a někde sedět jako v klidu pod stromem, ale oni tam potřebují, aby k tomu stromu dojeli po asfaltu. Takže jsme udělali tak nějaký kompromis, jo, udělala jsem nějaká zpevněná plocha z toho hladkého asfaltu, aby to vedlo k tomu stromu a k tomu altánu a aby ty mlaty byly teda jako okolo nějakým takovýmhle způsobem. Je vždycky potřeba se prostě dohodnout. Už mi to zase nejde. Jo, dobrý. Jo, takže a potom jsou teda projekty nějakých ještě přidružených organizací. Výstaviště Praha třeba realizuje takovýhle propustní povrchy. Hodně je na výstavišti retenčních nádrží právě zapuštěných pod zem. Praha 7, Hrabátka s výsadbou, vidíte, někdy to není úplně prostě tak, jak by to mělo být. Husův park v Praze Čakovicích, nějaká zasakovací dlažba prostě s nějakým záhonem. Jsou to někdy realizace menší, někdy větší. Tohle jsou potom příklady plánování, na kterých spolupracujeme právě s tím IPREM, kdy samozřejmě narážíme vždycky na to, že prostě ta koncepce, prostě třeba tady revitalizace Vítězného náměstí je jako velkolepá a teď je potřeba si říct, kolik z toho je vlastně adaptačních prvků a kolik z toho je jakoby normální investice. A vlastně není moc jednoduchý třeba vyřešit, jako kdo to má celý investovat, jo? Protože investuje to, nevím, nakonec třeba TSK, prostě jsou to jako miliony nebo půl miliardy nebo jakoby k miliardám, jo? Stovky milionů a prostě z toho těch adaptací je vlastně jakoby míň, ale my chceme na ně dohlížet, aby oni to dělali tím jako adaptačně odpovědným způsobem, to znamená, aby ty stromy tam byly rozumně zasazený, aby tam byla nějaká retence, ale jak to máme jako udělat, když my nejsme ten investor, jo? To je trošku, jak bych řekla, těžký.
Zrychlit. Jo, standardy mám tady. My jsme teda zadali v rámci strategie adaptace vytvoření standardů hospodaření s ještěvou vodou, které nějakým způsobem definují, jak se to teda má dělat. Ta vlastně ty opatření pro zasakování, no, pro zpomalení toho otoku dešťové vody. Trochu si ty zodpovědné organizace, které s náma byly ve tvoření standardů v té pracovní skupině, tak si trochu rozdělili ty prvky. To znamená prostě, co je podél komunikací, řeší TSK. Co je na pozemcích magistrátu, řeší magistrát. Co je na pozemcích městské části, řeší městská část. Co je v lesích, řeší lesy. A co je pod zemí, řeší PVSK. Takhle oni si to jako nějak rozdělili, teď to říkám schválně jako hrozně zjednodušeně, kdo teda za který prvek přejímá odpovědnost. A vlastně smyslem těch standardů je, že pokud ten developer nebo stavitel toho nového domu nebo nějaký větší jako rekonstrukce postaví ten dům na základě těchto standardů, který vlastně fungují jako takový katalog prvků, ze kterých on si může vybrat, tak pokud on to postaví tak, jak my jsme mu nabídli, tak my mu vlastně garantujeme, že ta TSK to převezme do svojí správy. Že ta PVSK to převezme do svojí správy. Takže existuje vlastně pracovní skupina, která, když má nějaký developer problém s tím, že chce prostě udělat zasakovací záhon nebo průleh nějakého typu a TSK mu řekne, že tenhle ten typ kanálu prostě neumí zpracovávat, tak my ten projekt vezmeme, developera vezmeme za ruku, jdeme na TSK a jdeme za panem náměstkem Richterem, který nám to slíbil. Vytvoříme jednání a musím říct, že už se jakoby mnohokrát stalo, že pan náměstek Richter odchází s projektem strčeným pod ruku a řekne, já se na to podívám a nakonec to jde. Jo, je to všechno prostě přes lidi, přes ty pracovní skupiny, jak se jako dohodneme, ale on třeba s náma byl u vytváření těch standardů HDV, tudíž on s náma spolupracuje a těm projektům napomáhá, je jim prostě vstřícný. Jestli se na TSK jednou vymění vedení, třeba jako stane se, nevím, jestli to bude fungovat jako nadále, ale my se vlastně hrozně snažíme, aby to takhle fungovalo. To právě vzniklo tím, že byla přitom v tom minulém volební období komise, kde vlastně byli zástupci všech těchto organizací a tam se to vlastně takhle dohodlo. A proto, jak říkáš, jako potom už to jde hladčeji. My jsme vlastně, ty standardy byly přijaty radou a rada jako uložila těm organizacím, které jsou majetkově spjatý s magistrátem, uložila, aby se jima řídili. A těm, který nejsou majetkově spjatý, je požádala. My jsme je poprosili, aby se tím řídili. Jo, třeba městské části, tím my nemůžeme nic uložit. Oni nejsou naše. Ale zase, když chtějí dotaci, tak musí jít podle toho. Jo, my jsme se vlastně snažili o nějaký jako paragrafový přepsání tadyhle těch standardů do těch pražských stavebních předpisů. To se moc jako nepodařilo. Nějaká technická novelizace proběhla, která se vlastně teď zapracovává do novelizace těch městských stavebních předpisů, ale jakoby není to úplně jednoduchý. Ty standardy mají 250 stránek nebo kolik přílohy. Jo, a teď jak chcete tohle to vlastně přepsat do vyhlášky, to je vlastně jako těžký, jo. To jsme zatím nějak nedopracovali. Úplně stejný vlastně případ jsou je městský standard plánování výsadby a péče o uliční stromořadí, kde se vlastně stanovilo, kdo je správcem kterého typu stromořadí. Jo, jestli městská část, nebo magistrát, nebo lesy, nebo kdo. Na základě toho, co standardu vlastně vzniká jako pasport zeleně, to znamená, že by měl být, ona už teda je veřejně dostupná mapa, ale protože není úplně datama naplněná, tak my ji za stolik jako nemedializujeme, kdo je vlastně správcem kterého typu zeleně, kdo se o co má starat. Takže vy, když jdete, vidíte uschlej strom, tak byste si měl na mapě na pár kliků zjistit, čí to je strom a říct, hele, tady usychá strom, běžte někdo, udělejte s tím něco. Tohle bychom jako rádi, to je náš cíl, snažíme se o to už několikátým rokem. Pak teda vytváříme ještě jako drobnější publikace prostě pro občany, metodiku jako co dělat ve vnitroblocích, metodiku jak zakládat nebo fungovat v komunitních zahradách, jak adaptovat školské stavby na změnu klimatu, spolupracujeme s USIBem, s různými organizacemi. No a naše další plány a bariéry jsem zde zestručnila, prostě hlavní jsou ty bariéry, že vlastně pořád je ta malá znalost tématu, nejsou lidi, jako jednoduše řečeno, kteří by věděli, jak to udělat, uměli ten projekt
jako nakreslit a ti lidi, kteří pak tu zakázku ji neumějí zadat podle toho projektu, když už ho mají a když už ji zadají a zadají ji třeba dobře, tak pak se naráží na to, že nejsou realizátoři, kteří by ten projekt uměli dobře realizovat, jo? Protože oni ho realizujou třeba jako levněji nebo jinak. Jo, a když už ho teda realizují třeba dobře, tak potom je zase, to naráží na tu neschopnost jako pečovat o ten projekt, protože tyhle ty jako přírodě blízká řešení vyžadují většinou jako, jako péči jinou, než prostě postříkat asfalt hadicí, takže pak zase jako je ta následná prostě péče. Takže takhle asi k těm bariérám a k boji, který Praha v této věci vyvíjí. Moc děkujeme, bylo to myslím také velice zajímavé, praktické. A teď, jestli jsou dotazy tady z pléna, nebo případně máme dotazy na online, není žádný dotaz. Já se chci zeptat, jak je to s tou údržbou. Je jasný, že třeba výsadba zeleně a prvně, ale máme zkušenosti například z Prahy 12, že jsme jako udělali takovou akci z dětva, jo, z výsadba všechno, jen potom byl problém se zalejvání. Tak jakým způsobem tohle řešíte vy jako v rámci Velké Prahy? No, když jsou to naše projekty na našich pozemcích, no, tak si zajistíme tu údržbu sami. Ale samozřejmě, když třeba se nám podaří zadotovat projekt městské části na výsadbu květnaté louky a na městské části se 2 roky na to vymění vedení a řeknou, že je květnatá louka nezajímá a prostě udělají z toho golfový trávník, tak jako my s tím v podstatě nic nezmůžeme, upřímně to říkám. Je to vlastně hrozně náročný nějakým způsobem jakoby je motivovat a vlastně pokud ti lidi, co tam nastoupí, nemají jako vlastní nějakou odpovědnost za ten projekt nebo vztah k těm přírodním jako jevům, co tam mají na svůj městský části, tak jako jak to chcete udělat, no, to je prostě těžký. Jinak my, když co jsme sázeli s tím spolkem Sázíme stromy, tak jsme podepisovali, já se tak optimisticky podepsala jako místo starostka a teď se ukázalo, že odbor to ne úplně plní, ale ty to chodí kontrolovat. Opravdu, ty už tam byly na kontrole a tady říkali, tady jsou výblatky, tady nemáte pořádně udělaný tohle a tohle, takže to odbor potom napravil. Tak moc děkujeme a požádala bych jako třetí přednášku pana inženýra Tencera, který je jednak ředitelem společnosti EcoTens a hlavní osobou revitalizace střední školy Českobrodská, což je škola, kde jsou uplatněny jak adaptační opatření, tak i ty mitigační. A já teďka nevím, jestli vy nejste spíš přes tu fotovoltaiku, anebo celkově. Já si jako myslím, každopádně je to velice zajímavý projekt, takže jsme ho zařadili i tady do té adaptace, takže uvidíme, jak to máte. Už jsem proniknul do obojího. Takže ještě jednou dobrý den, já vás provedu tady příběhem revitalizace školy Českobrodská, která je magistrátní střední škola a dobře, mě to tam nevadí úplně. Jo, že to vadí ve obrazovce. Která teda byla zrekonstruovaná, tady je spousta takových jako slov, jako moderní, chytrý, bezpečný, udržitelný, provozně energetický, uhlíkově pozitivní. Všechno to tam je a postupně se k tomu dostaneme. Tak a teďka, jestli přepínám já, nebo jo, tohle, tak. Takže ten příběh té školy začíná v roce 1974, kdy tady postavili školu, která je ocelový skelet v systému Cort. Je to období, kdy azbest byl považován za skvělý materiál, takže ten azbest tam pak vlastně je v podstatě všude. Znamená obálka budovy, vnitřní příčky, podhledy a střešní plášť, nebo moc víc konstrukcí v tom objektu nezbývá. A takže to byl jeden z těch hlavních. Pak tam byla v 94. ještě přístavba, která byla teda zděná. Takhle to vlastně vypadalo před tou rekonstrukcí, to je ten objekt do toho účka s tím čtvercovým, s tou čtvercovou přístavbou. Je to třípodlažní a ta jedna je o kousíček nižší a to je tělocvična. My jsme tam přišli v roce 2016, respektive poprvé jsem tam byl 1. prosince 2017 jsme to projektovali a já tam poprvé byl 1. prosince 2016.
A v podstatě tady ukážu pár fotek, že ta budova v tom roce 2017 je pořád stejná jak v tom roce 74. Prakticky akorát ta zeleně trošku vzrostlá, neudržovaná, sice vypadá hezky, ale vlastně není vůbec jako funkční. Takový nespesený vstup do budovy školy, do druhého nadzemního podlaží, úplně jako z boku budovy. Krásný zelený atrium, jenom do něj nejsou žádné dveře, takže to nejde ani jako využívat. Takže je tam tráva, ale tím to tak jako skončilo. A spousta neudržovaných zeleně vevnitř. Skutečně, jako bych řekl, hodně původní z těch 70. let. Dokonce tam je takový bludiště, když jsem tam tenkrát přišel, tak jsem tam asi dvakrát zabloudil. Oknama jakž takž vidět bylo, ale bylo někdy vidět i víc tou spárou mezi tím oknem a tím rámem. Takže ne úplně vhodné prostě prostředí pro výuku. No a sklad tak prostě za ty roky naakumulované různé skladiště a tak různě. Takže tady my jsme vždycky dáváme jako otázku, jestli by to byla škola, kam by jako vaše děti nebo vnoučata měli chodit, tak my si říkali asi úplně ne. Takže jsme měli tu příležitost s tím něco udělat a tu budovu změnit a dali jsme tomu jakousi vizi na moderní školu pro 21. století a propojení architektury a technologie, která bude, jak bych to řekl, přívětivá pro uživatele. Snažili jsme se to zachovat, no moc toho nebylo. Konstrukční systém, vytvořit vlastně takový zálivy, klidu, zeleně, propojení interiéru s exteriérem, naopak proti té předchozí verzi, aby to bylo přehledný, otevřený, aby se tam dalo vyznat, kvalitní učebny, kvalitní osvětlení nebo ten komfort, místa, kde se ty studenti můžou potkávat, prostor využitý mimo výuku. A ta jedna z těch filozofií je, že ta budova bude stárnout stejně jako stárneme my. Taková jako idea. Prostě ta stavba se bude postupně v průběhu času měnit. Tak, tady jsou takové vizualizace, jak jsme měli tu vizi. Tak, teďka nevím, jestli mě poslechne. Tak, poslechne. Tak tady jenom do situace osazená ta vize, že jsme to nějak jako překoncipovali, vytvořili tam nějaké prostory, které můžou studenti využívat, takové zálivy klidové. A jak jsem říkal, je to třípodlažní budova, má to ty základní osy, když se kouknete na tu budovu, tak tam vidíte tu v tom horizontálním směru takovou jako komunikační osu, že je jednoduchá přehledná a druhá je pak nahoře podél té fasády jakoby druhá osa komunikační, takže jednoduchá přehledná budova. Jenom zase ještě vejškově, jak to vypadá. Tak, ty jednotlivé prvky. Jedna z těch věcí, že jsme použili, tam je takzvaný lehký zavěšený plášť, který byl teda, jak jsem zmínil, ten systém Cord, který byl nějaký asbest. A my jsme i na standardní možnosti využít nějaké hliníkové pláště. My jsme teda použili plášť dřevěný, který vymysleli kolegové na ČVUT, na USIBu, který se jmenuje Envelope a ještě nikdy předtím nikde nebyl použitý, kromě těch pár vzorků, co kolegové dělají výzkum na USIBu. Takže to byl takový pilotní projekt. Je tam 92% na bázi materiálu celulózového, čili uhlíková stopa velmi nízká a tepelně technicky to je na úrovni konstrukcí pro pasivní domy. Takže velmi jako kvalitní a funguje to. Za ty dva roky, co to je v provozu, tak ta fasáda vůbec nějak jako nezlobí. My jsme, nebo generální dodavatel musel najít dodavatele, takže to je firma z jižních Čech, dřevaři, který měli tu výrobu velmi masivně robotizovanou, takže to bylo krásný jako tam být na kontrole technologie výroby. Radost pohledě, tam lidi moc nic v rukách netahali, dělali to tam stroje. Idea toho pláště je, že se montuje už maximálně prefabrikovaný, nám se to úplně nepovedlo, ale aspoň posledních pár panelů jsme nechali, nebo i ten majitel té firmy chtěl vidět, kolik ušetří času při té prefabrikaci v hale, takže ta možnost tam je i ten plášť je na to navržený. A takhle to postupně jsme strojili. Tak, zeleň. Jak tam bylo zeleň? Významný prvek v parteru, jako pobytová zeleň, zároveň zelená střecha. Tady to moc zelený není, protože to je těsně po dokončení. Snímek z dronu, tak je tam extenzivní zelená střecha a fotovoltaické panely, nebo jak zvaná biosolární střecha.
krásně postupně zarůstá. Tohle doufám, až se tam teďka se půjdu podívat, že už to bude skoro celý zapojený. Vidíme, už se na to těším. A je to všema barvama, je taky příjemný. Popínavá zeleň, která idea je, že zaroste asi ty zhruba dvě fasády, které jsou i z okny, vytvoří tam jako stín a pak tam jsou ještě nějaké další, které jsou pevné, takže takový prvky zvýrazněný. Spousta zeleň. Zeleň je i v parteru, stromy, všude je teda závlahový systém, aby to vůbec mohlo žít. A k tomu je potřeba voda, takže my tam akumulujeme dešťovou vodu, kterou zalíváme, pak tam máme nějaký retence, máme hnedka vedle malou rokytku, kam teda my ještě odkanalizováváme i souseda, takže tam zbržďujeme ten odtok do té malé retenky, té malé rokytky přes dvě retenční nádrže. A pak používáme šedou vodu ze sprch a z umyvadel, kterou čistíme a v budově splachujeme. Kdyby nám ta jedna z těch vod nevycházela, což se celkem běžně děje, tak tam máme ještě udělanou studnu, kterou to doplňujeme, aby jsme to nemuseli doplňovat z řadu. No, tady je vidět technologie, vlevo je ta šedá voda, vpravo je teda retenční nádrž. Technologie máme tam, byli jsme napojení na centrální zásobování teplem, ale toho tepla bylo potřeba relativně málo, takže jsme to nakonec odpojili. A máme tam tepelná čerpadla, země, voda, které teda zajišťují teplo, teplou vodu a chlad. Budova je kompletně větraná, je to řízený teda na CO2 podle přítomnosti lidí, podle ještě těkavých látek, ale taky podle rozvrhu. Takže my víme, kdy v té učebně má být výuka podle bakalářů, půl hodiny před zahájením výuky se to vyvětrá, zatopí, ochladí podle toho, co je potřeba. Velký vzduchotechnický jednotky. Dneska zrovna tam začínáme experiment, tam tady zrovna v této jednotce byl namontovaný nějaký nanofiltry speciální, které jsou schopné zachytit i viry. Takže to teďka budeme měřit. Máme tam teda velkou fotovoltaickou elektrárnu na střeše a na jižní fasádě, jakých 147 kW-píků a baterku 300 kWh. I na té fasádě to vypadá jako velmi esteticky, to jako hezky zapadá do té architektury. Baterie, nic, jako vlastně ta baterka je poměrně malá, na to, že je 300 kWh, ale ten zbytek té technologie, takže máme to v kontejneru a je relativně jako plnej. Podle průkazu energetické náročnosti v té neobnovitelné primární energii jsme minus, to znamená, že jsme vlastně jako energeticky plusový, zároveň uhlíkově plusový, protože máme jenom tu elektřinu. A to, co je podstatné řízení té budovy, takže už jsem zmiňoval řízení z hlediska větrání, toho provozu podle bakalářů, řídíme tam osvětlení, takže úroveň umělého osvětlení se řídí denním osvětlením a podle toho ty jednotlivé řady, jejich intenzita se mění. Pak tam máme takovou zajímavou věc, prediktivní řízení, což je zase, je to firma, která je jakýsi spin-off z ČVUT a co to umí? My víme den dopředu spotřebu budovy, výrobu na fotovoltaice a jsme na spotových cenách energie, elektrické energie, to znamená v jednu hodinu, vždycky se určuje cena na každou hodinu na ten následující den. No a tady je vidět nahoře v obrázek, kdy, než jsme to zapnuli, tak prostě jede spotřeba objektu nějak bez vlivu, tam ta čára s těma kroužky je cena elektrické energie. Dole pod tím jsme to už zapnuli, takže je vidět tam, kde je levná energie, tak nakoupíme. Kde je drahá, tak se snažíme nenakupovat, využít, co máme v baterce. Případně v létě pak jsou přebytky, tak tam, kde ta cena je nahoře, tak se snažíme prodávat v momentě, kdy je to nejefektivnější. Zabezpečení taky velmi důležitý téma, takže kamerový systém, čidla pohybový, nebo respektive čidla, všechno možné, aby jsme opravdu zajistili bezpečnost té škole. Stálo to nějakých 254 milionů bez DPH, financováno to bylo z operačního programu Praha pol růstu. Generální dodavatel byla Subtera, museli jsme tam počítat i nějaké ekonomické návratnosti, které nám vyšly na 14,5 roku. A bylo to dokončeno v červnu 2022 a od vlastně září 2022 to běží. S tím, že to sledujeme vlastně kompletní provoz. Máme tam obrovské množství dat.
Celá ta optimalizace té budovy ve všech těch kategoriích od environmentálních, sociálních, ekonomických se řídila jako metodikou SB2CZ, což je Česká národní metodika na komplexní kvalitu budov, jako na získání udržitelnosti budov. Takže jsme jako první získali nejvyšší takzvaný zlatý certifikát. Tak, a teďka pár fotek. Takže takhle to připadalo při rekonstrukci. Takže jsme to opravdu museli očistit na konstrukci. No a takhle to dopadlo. To znamená vstup pro pěší a cyklisty, nedochází, nebo různý alternativní způsoby dopravy, nedochází ke křížení s automobily. Tady je vlastně parkoviště, kde jsou i sesakovací vlastně dlažby. Tady zrovna to, co je tady v popředí, tam nám na to hodně svítí sluníčko, tak tam nám ta tráva moc neroste. Teda jako, tam to vždycky se jako trochu uschne. Ale na druhé straně to je ve stínu a tam to roste krásně. Vstupní hala, pohled do atria, že je to celý propojený, jídelna, pohled do jídelny, atrium, hlavní pobytový prostor, jako studenti toho opravdu hezky využívají, tady ještě jak jsou ty stříbrné tyčky, tak tam se natáhnou takový baldachíny, který to krásně zastíně, je to velmi příjemný si tam dát oběd, je to hned vedle jídelny, rád tam vždycky jdu sednout. Jo, tady se už nějak snaží pomaličku šplhat nějaký popínavky, ale těm to trvá, než se tam došplhají. Zachránili jsme i místní umění, takže to jsme přestěhovali, aby to byl jeden z těch prvků tam, a to je hezký, jmenuje se to Děti míru, a ten sochař je významný tím, že udělal 3 sochy a tohle je nejezdčí. Tak tady pohled ještě z vrchu, vlastně zelená střecha, fotovoltaika a ta zeleň v parteru. Popínavky postupně nám rostou. Je to používané právě na různé jiné funkce, právě mimo tu výuku, takže je to tam jako velmi příjemné prostředí. Venkovní učebna, zase ta fotovoltaika na stěně, to hezky dotváří tu kompozici. Vnitřní detaily vnitřku. Tady vlastně ty chodby studenti používají jako potkávací místa, opravdu to jako používají, hezky to působí a zároveň je to opravdu jako funkční, že to není čistě jenom komunikační prostor, ale potkávací prostor. Propojení toho interiéru s tím exteriérem do toho příjemného atria. Takhle vypadají učebny, kde je se ergonomický nábytek, aby se na tom příjemně sedělo. Tohle je jazyková učebna, tohle je knihovna s čítárnou, tělocvičná, dá velký důraz na kvalitní osvětlení, který je ze střechy, to znamená ze severní, má to severní okna ze střechy a je tam krásný světlo, i když jsou zasnutý ty světla. Takováhle posilovna s nádherným výhledem, samostatný vstup do školy, kde je možno pronajmout tu tělocvičnu, tak aby to nekolidovalo s provozem, kabinety, zborovna, unikátní orientační systém navržený speciálně pro budovu. A tady dáváme vždycky otázku, že tam už by asi ty děti a vnoučata rádi studovali. Získali jsme za to teda několik ocenění, včetně adaptery. V rámci stavby roku jsme získali zvláštní ocenění primátora a hlavního mediálního partnera. Evropskou solární cenu, byli jsme finalisti mezi 6 finalistama E.ON Energy Globe, kanadskou Wood Design Awards, a tohle je asi jako z nejcennějších, to je Grand Prix architektů, hlavní cena. Tak, a to je všechno. Já bych se zeptala, kde vy máte hodně těch panelů na stěně, kdy vlastně vy máte největší výrobu, kdy jako těch 174 kW? Ono se to střídá, znamená v zimě samozřejmě víc vyrábí ta stěna, v létě víc vyrábí ta střecha. Takže to máte vyrovnaný. Úplně ne, ale ty panely jsou mají 10-stupňový úhel, takže... Ale v zimě skutečně, když je jasno, nějaký ten, řekně většinou leden, únor, tak ta stěna vyrobí jako víc než ta střecha. Slunce je opravdu jako nízko. Tak máme dotazy tady. Myslím se na pana Andera tady. Před školou leta letoucí trávník desítky let a zase jsem chtěl udělat zpevněnou plochu. Tentokrát se tam vyjednává ta architektka, že si dokáže představit 16 kroků.
ale s tím jsme měli povrchem. To znamená, se tam byly ty tvárnice nějaký net, který byla prvůstátá tráva. Protože tam totiž bývají koncerty, jako se to je potřeba říct. Že je prostě vzrupé a takový lidi pak se potřeba musí spolapovat. Tak co nevím, ale já nevím, jakou trik máte zkušenosti s těma čtvrkovýma právníkama třeba, ale no. Mě teda vždycky přesvědčovali všichni, a to máme tam jako v týmu jako krajině, že tohle jako kdyby ten, pokud to jsou takový ten jako povrchy, který se jednou za čas jako potřebuje to zatížit něčím, si tam přijet nějaký třeba kamion s aparaturou nebo s pohodlíkem, když tam chodějí naše prostě postupače, že ty jakoby právníky jsou na tohle jako dobrý, že ale přesně to jako dělaný, ale je otázka, to, jako člověk musel vidět jako přesně to místo a to řešení, ale podle mě jako když to bude jako jenom zpevněný takový, tak to prostě, já nevím, že na co se ten, jestli to je jako v tuhle chvíli třeba pobytový právník, nebo není, ale pokud je a využívá se nějaký pikniky, jo, ale... Tak tam skoro nikdo není, akorát asi třikrát za rok je tam havelský posvícení a pak zase další akce, jo, že tam... To mně přijde teda výtečný z toho dělat prostě zpevněnou boku, že jo, to prostě třikrát za rok, tak to nemá... jako podstatný, že ty trávníky jsou hrůzné, že to se tam mají zasázet, kterou mě to nepomíná žádná. To je vždycky dobrý. Jasný čas. Vždycky ten prostor, který je zastíněný s drobama, je prostě proto, že to jako lepší, než ten, který je jako jenom volí trávník. Určitě. Ale pokud to nemá být jako pobytový tady. Ale no, já bych to asi spíš jako nespevňoval a spíš hledal prostě jiné řešení, protože jako třikrát za rok, jako ta trása se zpomatovává už jim trčovat. No. A jsou různý ty směry, že jo, těch návků, co třeba kdy to vydrží. Ale... Ještě bychom to když tak potom nějak probrali, třeba jo, jo, čas, a je tady další dotaz. V čem vzděláváte naše studenty? No, moji studenti to nejsou, ale je tam střední škola, která se dneska jmenuje COPAK, Centrum odborné přípravy a gymnázium. A pan ředitel vlastně díky rekonstrukci téhle budovy zaprvé změnil název školy, protože předtím to bylo COPTH, a změnil ho kvůli tomu, že dostal gymnázium. Takže je to jedno z pěti gymnázií, které byly otevřeny jako součást odborných škol. A jinak primárně to jsou elektrotechnici a chemici. Takže tady v té budově sídlí to gymnázium a byly tam teďka maturitní obory elektro a chemie. No. Jinak on má asi 23 studijních oborů a 5 areálů, asi 1600 studentů. Já jsem dost aktivní i teďka pro vzdělávání v elektromobilitě. No, 18. dubna na automobilové průmyslovce dělat takovou poradu škol k tomu, abychom vytvořili kvalitní, řekněme, vzdělávací program pro elektromobilitu, tak vás o tom informuji. A jaký elektromobil vy nabídíte z těch fotovoltaik? My tam máme nabíječku a pan správce budovy tam má nějakýho elektrovozítko, ale nevím, jaký auto tam má. Budeme mít taky na podporu elektromobility v Praze, budou teda Piráti pořádat tak seminář, jako jsme měli k té komunitní energetice, tak potom možná to můžeme rozeslat i na stužlist jako informaci, jo, jako vlastně na podporu elektromobility v Praze. Protože je problém, že s těmi lampami, s nabíjením a tak. Když jsme u těch elektromobilů neboli počítá se taky ty vlastně spalovací auta v těch obrovských počtech mají ztráty, mají tepelné ztráty, že jo? Tím spalování motoru počítá se s těma to energiema? No, no, budou ubývat? Ubývat. A hluk taky bude ubývat. No, to je samozřejmě. To je samozřejmě, když mluvíme o teplném ostrově, jako když představujeme, tak samozřejmě tady o tom antropogenním teple, jako mluvíme taky, že to jako fakt není, nejsou to jako není to dávky, to fakt jako a je plný ulice aut, jo. Jako s termokamerou jako po městě v létě, tak poznáte, to je tam svojí 5 hodin, který teďka přijel. No určitě, náš kocor si vždycky lehne na kapotu a akumuluje. Ale jako, že by se to dalo zase, jo, byl bych trošku skeptický, jako, že by se to dalo úplně jako detailně propočítat. No samozřejmě propočítáte ty, jako ten zdroj, jako kolik to tam jako přidá toho tepla,
Ale to, jestli se to udrží, neudrží, hrozně závisí na tom, jako, jestli pouká, nepouká, zastíněný, nezastíněný, ulice, jakým směrem a tak dále. To prostě ty modely by musely být jako extrémně složitý, aby tohle se všechno dalo protože. To vyšlo spíš rozum. To, že to je prostě nový přínos, jak by tepla do té ulice. A my budeme mít besedu, myslím, tu první v červnu, jsme říkali na tu komunitní energetiku. Tak, ale já jsem teda chtěl poznamenat, že prostě to antropogenní teplo nemá prakticky žádný vliv na celkový teplování. Jo, to je pořád... To spíš na ten teplný ostrov, jo, jako v tom městě, že to není příjemné. Ale i to teplný ostrov, to sídlíčko prostě... No to je jasné. To je žádných jinde. Jo, ale když vemu... plnou ulici aut, tak ta energie toho zbytkového tepla neboli toho odpadního tepla z těch spalovacích motorů není malá. Jednak a jednak to, co jde z toho výfuku, že jo, to je taky velký. Dobře, tak já moc děkuju. A teďka je poslední přednáška, kterou mám já. Já je hodně zmenším ten byl, dokdy tady můžeme vejít do 6, já nebo přes chvíli. Můžeme, jo, jo. Aby vyřešili lidi. Pokud ano, tak. Takže tady jsme slyšeli, jak to je obecně, jak to je v Praze. Viděli jsme i velice pěkný projekt střední školy a já bych vám ukázala na adaptačních opatřeních v Praze 12, jak lze něco dělat i v malém poměrně. Jo, jakože, když vlastně není moc peněz, není ani moc jako možností a přesto se dá hledat, co udělat. Tak. Tak. A teďka kam? Tak. Tak v Praze, já jsem nastoupila jako místostarostka a dělala jsem to s Veronikou Ouškovou, která byla v té době moji asistentkou, ale ne na vaření kávy, ale právě na to, jak zlepšit vlastně biodiverzitu a další opatření dělat. Takže jsme začali dělat ty adaptační opatření a nejdřív jsme je dělali dost spontánně, ale potom jsme získali i grant na to udělat adaptační strategii, to už tam byla Karin Tvrdá a... tady vlastně to, co vidíte, je i jak je ta adaptační strategie a zároveň to, co jsme dělali v praxi. Vezmu to tak jako stručně, protože tady už jsme hodně slyšeli. Takže městská část Praha 12 získala grant nebo dotaci vypracovat strategický dokument, který by reagoval na klimatickou změnu na Praze 12. Nebylo to, jak říkám, pole neorané, tam bylo již řada dokumentů, na kterých se tady podílel i Pavel Schremer jako implement strategický plán rozvoje městské části Praha 12, akční plán městské části Praha 12, který už některá ta opatření obsahoval. Samozřejmě jsme vycházeli z dokumentů, které zpracovala, přijalo hlavní město Praha. Na našem území byla i dělaná srážko-odtoková studie Cholupice-Tučná, která byla zpracována VUMOPem a Českou zemědělskou univerzitou a zase také hrazená z prostředků nebo vlastně přes hlavní město Praha z projektu Rain Prague. Takže to byl taky jeden z podkladů. My jsme hodně, jak při té konkrétní realizaci, tak při zpracování té strategie spolupracovali s výzkumnými ústavy, ať už to byl tedy výzkumný ústav meliorací a ochrany půdy, který se tedy věnuje, nebo možná to třeba úplně nevíte, ale je hodně takový inovativní, bohužel ho prostě ty zemědělci vždycky neposlouchají. Jo, takže tam jako je provedeno řada prostě opatření nebo návrhy opatření, která by mohla zlepšit v zemědělství situaci, ale zemědělci se tomu nevěnují. Jak tady teďka Martine třeba, jestli můžu říct, jak my mluvíme o tom, že bychom měli na zemědělské půdě, že jo, třeba to agrolesnictví podporovat a tak, a výsledek potom je, že se u nás nevyplatí pěstovat, že jo, ovoce, takže se kácí prostě desítky hektarů sadů, které vlastně ty adaptační opatření taky splňují. Takže spolupracovali jsme i s Českou zemědělskou univerzitou, s výzkumným ústavem
rostlinné výroby a dalšími. Hodně důležité při těch adaptačních opatřeních je participace s občany. Musím říct, ani jsem netušila, jak moc, a proto to tady chci zdůraznit, protože mezi těmi občany, zvláště těmi staršími, vlastně se dozvíte řadu o tom, jak to tam bylo dřív, jak to bylo předtím, než se tam postavilo to sídliště, kde byl mokřad, kde tekla voda, kde měli vodu ve sklepech a doteď teda v tom paneláku mají pod výtahovou šachtou a vlastně je to velice cenný zdroj informací o tom, jak navrhovat ta opatření, abychom je nenavrhovali někde, kde to nemá oporu, kde vlastně budeme budovat rybník někde na suchu. To nemá význam. Takže tady jsou několikrát jsme to projednávali. Zase nám pomáhal hodně Pavel Schremer. Tady vidíte významný přínos pamětníků. Tudy tekl potok, tak se nemůžeme divit, že nám to tam pořád podemílá silnici. Tak. Výsledkem byla určitá prioritizace hrozeb, tak ty vychází tak úplně logicky, tak jak to probíhalo i teďka. Dlouhodobé sucho, vedro, přívalové povodně, to je ještě u nás další takový problém těch okrajových částí, protože tady v Praze, jak to máte zadlážděno, tak to oteče teda po té ulici, ale u nás to naplaví bahno do těch ulic, které jsou na okraji města. Tam ještě tehdy byla ta epidemie, tak to je povodně, energetický problém, požáry, degradace půdy. Ještě tady nebyla zmíněna i ta eroze, že vlastně když na tu půdu vyschlou, dopadne déšť, tak co se stane. Takže na základě toho byla zpracovaná databáze opatření, která, když bych tak zhruba probrala, tak jedna z nich se týkala právě té zeleně ve městě, kde si málo kdo možná uvědomuje, jak je to na okraji, tady jako samozřejmě v centru tak není, ale třeba u nás je 136 hektarů zeleně. U nás na městské části Praha 12 je 136 hektarů, čehož tak polovina jsou asi trávníky a další část jsou keře. Takže když pečujeme dobře o trávník, tak to má velký význam pro mikroklima. Pak je to ten záchyt dešťové vody v nádržích, akumulaci, protože k té retenci to požaduje zákon. Tam podle zákona musíte, abyste zbrzdili kvůli povodni vodu, která otéká do vodoteče, tak musíte mít retenční nádrž, ale je důležité mít i tu akumulační. A myslím, že už teď v tom zákoně je taky trošičku náběh, není tam úplná povinnost, ale je tam náběh na tu akumulační nádrž. A řada těch developerů a tak už ji dělá. Pak je záchyt vody v intravilánu, to jsou ty různé průlehy, štěrkové, záhony a další, protipovodňová opatření a potom změna hospodaření na zemědělských pozemcích. Tak. Tady, jak jsem ji říkala, měníme péči o městské trávníky, ta sídliště jsou na navážce, nekvalitní půda, vyschlá, dřív se tam sekalo prostě na angličáka, já jsem zavedla seč na 8 až 10 cm, plánování v seče v závislosti na počasí, ne jako, že tam, protože firma by vám chtěla sekat pořád, protože to je prostě přínos, že jo. Tak je to u nás. No, a takže já jsem zavedla třeba, že byly až 3-4 seče jenom, byl to teda šílený boj vždycky. Mozaiková seč, to je seč, kdy vlastně rozdělíte tu oblast do takových oblast švrců, které sekáte postupně, aby se vždycky nezahul. Moc děkuju za účast, Martine. Díky moc. Pozdravuji v Brně. Tak. Takže vlastně, když vy posekáte celou louku, tak je velký problém právě, že likvidujete některý druh, protože vlastně některý ten hmyzí druh v té chvíli prostě na celé louce je zlikvidován. Když to rozdělíte do těch částí a postupně sekáte, tak vždycky tam prostě nějaká ta část zůstane. Protože jsou ty trávníky suché, tak jsme dosívali jetelem a štírovníkem.
Vysévali jsme taky květnaté louky, které se sekaly jenom dvakrát za rok, ale tam musím říct, že na okraji je úplně nejúčinnější, když to prostě sekáte některé té části, samozřejmě ne tam, kde chodí děti, tak když to sekáte jenom dvakrát za rok, protože ty rostliny se vysemení. Já tady mám takovou publikaci, takhle to ukážu, kterou vám pošlu, kde je 150 Takže tam je 150 plus 1, ale ono je jich daleko víc. Nejdřív jsme teda měli publikaci, kde jich bylo jenom 50. To jsem říkala, aby lidé viděli, že když se strávník neseká, že to má i nějaká pozitiva. A pak jsme udělali vlastně v publikaci, Jana Soukupová to nafotila, s Veronika Oušková a další, kde vlastně už jsou ty, že tam máte, já teda jsem jaderný inženýr, ale protože v ekologii působím 30 let, dokonce na inspekci už jsem pochopila i částečně tedy tu oblast živé přírody, takže něco vím. A hlavně jsem dělala biologickou olympiádu a doteďka si pamatuju názvy některých rostlin a hrozně to baví. Tak vím, že je třeba princezna Pampeliška, to ne, ale smetánka lékařská třeba, anebo hvozdík kartouzek, ale že je i hvozdík tečkovaný, jsem se dozvěděla. Takže tady v té knížce už prostě je i víc těch druhů. Takže jsme vydali k tomu takovou publikaci. No jinak musím říct, to byl teda velký boj, nejhorší nebo největší problém se ukázalo. Co byste řekli, že je největší problém v nesekání trávy? Mimo děti, samozřejmě chápu, každý chce, aby dítě, že ho nedostalo klíště. To je jasný, ale hned to. Já myslím, že pejskaři. Ano, přesně. Tam třeba to je u nás tam taky, ano. Tam jsou velké facebookové skupiny. My jsme tam dávali anketu, lidi teda to hodně podporovali, ale byli tam i lidi, kteří třeba psali. Vylezl jsem z auta a tady džungle. A paní psala, nejhorší je, že se mi tam ztrácí pes. A jiná paní kontrovala, no, mně se tam ztrácí dítě. A co teda, jako se ukázá, vždycky naivní holka z venkova, jsem si myslela, že pro psa není trávník problém. A pak se ukázal pravdou. Takže no, je to teda o tom, že majitel nechce jaksi ztratit přehled o psovi, aby třeba něco nesežral nebo tak. Jo. Takže proto, zvlášť pro ty malé psy, je jako problém, když tam někde zmizí. No nicméně se to dá vyřešit tak, že sekáte třeba kolem těch pěšinek, komunikací. Samozřejmě musíte sekat dětská hřiště a i vnitrobloky. Dá se to vyřešit a bylo kolem toho hodně to. Tak. Samozřejmě nepoužíváme chemikálie, to už když jsem byla místostarostka v roce 2010. Potom, jak zasakovat vodu v zástavbě? Jak jsem říkala, ty sídliště jsou na navážce a když je přívalový déšť, tak tady, jak je ta pěšina, tak to všechno steče na tu pěšinu, tam je písek, voda a lidi nemůžou prostě projít, protože jsou tam ty kaluže. A takové úplně jednoduché opatření za pár tisíc korun, no takhle, prostě když něco objednáváte, tak je to vždycky jako větší položka, než kdybyste si to udělali sami. Takovou rýhu můžete vykopat i sami, teda na sídlišti úplně ne, protože tam je to tak tvrdý, že byste to neukopli. Ale třeba kdybyste měli nějaký pozemek někde na venkově a měli jste tam tento problém, že vám tam po svahu teče přívalová výdeš, tak to vlastně dokážete vykopat za určitou dobu. Když to tady, to musíte objednat, že to vykope ten bagr, takže tím už ta částka naroste, že třeba je to několik tisíc za ten svail takzvaně, nebo průlech, nebo erozní rýhu. V podstatě je to tedy jáma dlouhá, hluboká třeba jeden půl metru, nasypete tam štěrk, samozřejmě můžete tam nasypat na venkově třeba nějaké oblásky, pak dáte
zase nějakou vrstvu, aby ta hlína, která je na vrchu, nepropadala mezi ten štěrk a neutumovalo se to. Takže tady dáte nějakou textíly, když to na venkově můžete dát nějaký rostlinný materiál třeba na to hlínu a na to zasadit trávu a po okrajích potom zasadit keře, aby ten proud vody, když teče, tak aby se rozrazil o ty keře a zasákl se. Je to teda takové primitivní, nicméně to doopravdy funguje a na těch chodnících už potom ta voda s bahnem nebyla, že opravdu to ten přívalový déšť zachytí. Nemusíte mít stavební povolení. Takže nenastane problém. Tak. Zasakovací dlažby, to už tady zaznělo. Nádrže, tady je taková primitivní nádrže, se dají dát nádrže i k malým objektům a třeba lidé si to mohou využívat na zalévání záhonu na sídlišti. Jo, samozřejmě novou radnici jsme budovali už z retenční i akumulační nádrží. Teďka, co je ještě taková oblast, které se většinou nikdo na úřadě nevěnuje, a to je zemědělství a už vůbec ne ekologické. To není jako o hlavním městě Praze, kde je velký odbor ochrany přírody a je to prostě úplně o něčem jiném. Většinou na většině měst, a to i tak velká městská část, jako je Praha 12, 55 tisíc obyvatel, tak se ten odbor ochrany životního prostředí věnuje té městské zeleni, to znamená sekání těch trávníků, řezání keřů, výsadbě stromů v intravilánu. A nevěnuje se tomu zemědělství. To zemědělství, ty pozemky spadají pod odbor majetku, kde ale zase také nejsou odborníci na zemědělství. Tam jsou odborníci na pronájem, odbor majetku to většinou má. To jsou odborníci, kteří umí pronajímat, prodávat, ale ne prostě, ne, nejsou odborníci v tom zemědělství a už vůbec ne v ekologickém zemědělství. A navíc, co je teda problém na tom úřadě, tam dělá úředník to, jakou má agendu, to, co má v popisu práce. Tak na hlavním městě Praze je to jiné, tam ta náplň odboru je širší, ale jak říkám zase na té městské části, vlastně ani v tom odboru ochrany životního prostředí. Není nikdo, kdo by se věnoval tomu zemědělství, jako hospodaření na těch zemědělských pozemcích. Tam je státní správa v ochraně půdního fondu, ale to jsou lidi, kteří vám naopak říkají, co se tam nesmí dělat na tom poli. To já vám potom poradím, jak to obejít. Takže my tím, že jsme byli dvě, jednak místostarostka, většinou to chce nějaké krytí, jaksi ze zhora, někdo, kdo prostě i z té samosprávy to prosazuje a pak někdo, kdo tomu doopravdy rozumí. Což je třeba, což byla ta Veronika Oušková nebo Karin Tvrdá. Teďka v současnosti já jsem vydobila, že je tam půl úvazek, jo, že z té osobní asistentky to přešlo na půl úvazek člověka, který se tomu to věnuje. Tak a teď tomu zemědělství. Takže městská část Praha 12 má asi 30 hektarů, a tyto hektary jsou neuvěřitelně roztříštěný. To je roztříštěný od 2 metrů čtverečních po největší pozemek je tady někde asi prostě 3-4 hektary. Takže když jsem přišla, tak se zjistilo, že ty pozemky nejsou zapachtované. Že agrodružstvo Jesenice a ještě jedno agrodružstvo tam prostě to obdělává bez pachtu, protože všem připadalo, že je to prostě málo, málo to není. My nakonec jsme získali z toho pachtu asi 100 000 za rok, takže to zase tak malá částka není. Nicméně prostě to tam jeli bez pachtu, takže my jsme nejdřív to museli zinventarizovat, najít, kde jsou ty pozemky, vybrat ty pozemky, které by se hodily k pachtu někomu jinému a je pravda, že ty zbylé, ty malé jsou, protože na některé není ani přístup, tak potom byly zapachtovány těm dvou agrodružstvům. Tak a teďka k těm, takže ty, no tam dokonce byly takové situace, kdy nám tam roste památný dub,
který ty zemědělci ovrávali a já jsem chtěla dělat nějakou gerilu, jako ve smyslu, že to tam prostě zapáskujeme, i když jako tam jezdí ty zemědělci a pak se ukázalo, že je to náš pozemek, jo. Tak, takhle to tam probíhalo. Takže tady vidíte, nevím, jak, nakolik to vidíte, možná tam přejdu. Tady vidíte ty velikosti těch pozemků, jo, tohle je jeden hektar. Tady kole u dubu, další hektar, tady třeba to jsou největší pozemky po 3 hektarech. Samozřejmě jsou tam polní cesty, které buď jsou polními cestami, kolem kterých ale většinou nejsou stromořadí, anebo jsou tam polní cesty, které jsou rozorané. Takže na tom všem se dá pracovat, takže to bych ukázal. Takže ještě takhle, byl samozřejmě velká obava, co jako bude, jestli se vůbec někdo k tomu pachtu přihlásí, tam musím říci, že na 1 hektaru se neuživíte, jo, to nevím, kdo má nějaký předky na venkově, prostě musíte mít nějaký počet hektarů, takže třeba ten náš nejlepší, ten, který postupně, než jich měl 1 hektar, teď jich má víc, tak je ajťák a živil se dlouho tím, že je ajťák. Jo? Ještě doteď se trošičku tak jako, no, ale to sponzoruje z té práce. Takže není to jednoduché, ale nakonec jsme ty pachtýře získali. A vlastně impulzem pro to bylo i to, že to začalo dělat hlavní město. Takže jednak je ta výsadba alejí kolem cest, to jsme vysadili asi 10 alejí z nejrůznějších dotací. Existuje i ten spolek Sázíme stromy, který zaplatí strom, nebo lépe řečeno sežene sponzory, kteří zaplatí stromky, pletivo, kůly a vysadí to v rámci team buildingu. Takže my potom jenom jsme se starali o to osázení. Tady vidíte ten památný dub, který oporávali. Tady vidíte, jak občané participovali na tom. Tak tady máme jeden z těch pozemků byl osázený jako sad, různodruhý a teďka ho využívá základní škola na Beránku, ten směr Montessori, tam má vlastně takovou výukovou plochu. Stará se o ty stromy a pořádají tam i kurzy. Další je ten dub, to je právě zajímavé na tom, že vlastně byl obděláván, i když ten pozemek kolem je náš, takže to my jsme potom ohradili a už tam nedocházelo k tomu oporávání. Byl napadený bekyní mniško zlatořitnou, což je taková to je takové stádium motýlek, housenka, která má žahavé chlupy a za to prostě všechno sežere. Takže jak to velký dub zachránit, tak musím říct, že Lesy hlavního města Prahy nám vyšly vstříc a udělali takovou docela unikátní akci, že v zimě, kdy je ten motýlek v nějakém zámotku, tak prostě je na konci těch větví a oni to ořezali. Jinak, kdybyste to někdy řešili, tak pozor, ta housenka, i když ji třeba jenom srazíte a letí vzduchem, tak pouští ty chloupky a měli jsme za krkem různou, měli jsme vyrážku a tak. Pak se mi jednou stalo, já jsem tam ořezala, ještě to bylo i na malém stromku, prostě ty zámotky a dala jsem to do auta, zapomněla jsem na to a teďka koukám prostě tam na ty malinkatý housenky, tak jsem to smetla, ale my jsme se s přítelem tam převlíkali na kolo, no my jsme celý týden potom byli úplně prostě, jsme měli tu alergickou reakci, tak pozor na to. Je potřeba být úplně celý zahálený, když ho ničíte. Takže to se podařilo zachránit, když si to byl finalista roku soutěži stromy, strom roku, ale nebyl stromem roku, ale byl finalistou. Víme, kdy byl zasazen? Asi před 100 lety. Oni tam původně byli 4, ale tam ty 3 postupně nějak vykáceli. No. Takže tenhle se podařilo zachránit. A jak říkám, byly taky kolem toho nejrůznější. Tak,
Tady je to pole toho pachtýře pana Ješka, to nejzajímavější, kdy on zkouší právě ty různé způsoby. Tady třeba sype takový místo hydrogelu. Ústav rostlinné výroby vyrobil takový prostě peletky, které jsou podobně jako zadržují vodu, ale na rostlinné bázi. Tady vidíte, jak se sázá. A chová tam včely, má tam taková rabátka pro dravce, zasel tam květinovou louku a pěstuje tam zeleninu. Musím říct, jak je to u lesa, tak teda má oplocenku, jo? Protože bez toho by mu to ty zvířata sežrali. Tak. Tůňky, potom tam ještě udělal takové tůňky na záchyt vody, tak. Potom tady je další vpravo, je další takový biokoridor, který tam byl zasazen zase jeden spolek hnutí Brontosaurus společně s žáky z učiliště zahradnického, jsou žáci handicapovaní, tak tam pomáhali takhle sázet a byl tam vysázený biokoridor a v tom dokonce už sídlí i dravci, že tam mají tam budku a sídlí poštolka v té budce. Jirka Jeřábek to dělal tak. A potom, co jsem chtěla ještě říct, takovou hodně jako důležitou věc, že když je tam, že mnohdy stačí udělat nějaké opatření, které ani nestojí moc peněz. A přitom se vám podaří vytvořit třeba mokřad. Jo, že to nemusí být za desítky tisíc. Je dobré právě podle pamětníků jít, kde ty mokřady byly, nebo kde je nějaký pozůstatek a zjistit si, jak jsou tam ty meliorace. To je tady právě příklad toho mokřadu, který tady vidíte vlevo. Tam jsou vidět ty meliorační trubky a tady je taková... Takže ty meliorační trubky jsou tady, takhle to svádějí do toho mokřadu a tady vede zase odvodňovací rýha, která odvádí tu vodu. A Petr Kolomazník, který má záchrannou stanici tam na okraji, když mu začala vysychat voda v záchranné stanici, tak se tam prošel a zjistil, že vlastně ta voda je odváděná tou strouhou a na té strouze, a pozor, to se nesmí, navýšil hrázky. Hrázky. A když přišli nějaký dělníci to vyčistit, tak je přesvědčila, aby to nedělali. No a tím, jak navýšil ty hrášky, tak se navýšila ta hladina té vody a ten mokřad se začal obnovovat. Tak pozor, nesmí se teda zamokřit cizí pozemek. Jo? To zase teda má to nějaké limity. Jo, tady naštěstí je to buď pozemek hlavního města Prahy, anebo městské části. Jinak, kdybyste to jako zemědělci někde chtěli dělat, tak jako není to nevratný, není nemožné odstranit ty meliorace, ale je to vodní dílo, takže je potřeba se poradit s vodohospodářským orgánem místním. Tady teda se to dělalo takto a mokřad se krásně obnovil úplně zadarmo. Tím jenom, že se tam navršily ty hrázky. Takže to považuji osobně za takový jako návod. Tady vidíte vlastně dole, jak vypadala ta strouha, tak na ní udělal ty hrázky a tím vlastně ten mokřad vybudoval. Takže to považuji za takový jako dobrý, že to uděláte skoro zadarmo, ale je to potřeba dělat tam, kde mokřad byl. Ta ulice se jmenuje Kdýmači a Kdýmači proto, protože tam dýmala ta pára. Jo, tohle to ještě vlastně vám řeknu jeden fígl, ten tady není, ale ještě jsme tam měli pole, protože já mám těch přednášek víc a tohle jsem nějak zhlukla, tak máme tam na asi 7 hektarech sad vysázený a protože sázet sad taky jen tak, prostě nemůžete jen tak. Jo? Já jako trošičku rozumím tomu, proč to bylo tady ty opatření. Ještě naši rodiče nebo určitě prarodiče zažili třeba hlad, takže ta opatření, aby ta půda nějakým způsobem nebyla použitá pro něco jiného, než je ta zemědělská výroba, trochu tomu i rozumím.
Nicméně dneska je bohužel situace, kdy se úplně tou klimatickou změnou ta situace změnila a my vlastně pořád tady máme ta opatření z doby, kdy třeba opravdu ta pole byla zamokřená, aby tam mohla být technika, tak se to dneska je jiný problém, dneska prostě tu půdu neukopnete, to je tak suchá, že prostě tam, když jsme sázeli stromy, tak musíte krompáčem, jo, takže jako tak jedna z těch metod sázet stromy tedy na ty pole, to vy vlastně nesmíte. Tak se to obchází tak, že tam uděláte meze, protože meze mohou být i na bonitě číslo 1, můžete udělat meze a do těch mezí vysázíte stromy a keře a je to úplně v pořádku. No. A my, když jsme právě vypisovali ty pachty, tak jsme tam konkrétně popisovali ta opatření, která bychom tam chtěli. Takže to je jedno třeba z takových opatření, jak to udělat, abyste to mohli, aby to bylo v souladu se zákonem, ale zároveň tak, jak je potřeba. A ty meze se dají do NKP? Ty můžeš kdekoliv. Není žádnej na to, ani ti to nikdo nepovoluje, nějaký lesní plán nebo něco. Prostě meze můžeš udělat i na ty jedničce. Takže vlastně vysázíš stromy, to, ale nemůžeš třeba úplně vysázet sad. Jo, to je jenom na některých bonitách a musíš mít ještě jako to různě ohlásit. A tak. I zatravnit nemůžeš jen tak. Jo? Není to prostě jednoduchý. Tak. Jinak jako nevím, jestli víte to, že ještě taky taková perlička, jako my žijeme všichni, že tohle, v tom, že se to stalo až za socialismu, tady ta degradace té půdy nebo degradace, ale já když jsem se tím zabývala, tak jsem se dozvěděla, že to zemědělství, tak to, jak ho máme, bylo založené už za první republiky, kdy ty agrárníci se rozhodovali, jestli půjdou cestou pastevectví anebo té pouštní krajiny, kde stepní krajiny, teda, protože to obilí, které pěstujeme, je stepní rostlina, takže si volili právě tu step a tím vlastně máme tady ten současný problém, který je, že pěstujeme ty stepní rostliny, obiloviny, anebo potom se hodně meliorovalo i kvůli řepě, jo, jako kvůli pěstování, ne řepka, ale řepa cukrová, jo, kvůli tomu. Takže ty meliorace začaly už za první republiky a pak se to ještě s tím scelením těch lánů se to za akcelerovalo. Tak, my děkujeme moc za naše. Takže už tehdy už jim říkali například přírodovědci, že je to blbost, jenom prostě všechno odvodňovat. Ano, ano. Ale nevěřili. No, přesně, no. Ten výzkum neustál. Ty jsou jedni z těch výzkumníků tehdy, protože ty byly ty největší meliorátory. Ano, protože to výzkumný ústav meliorací. Tím, že do toho vzali ochranu půdy. Ano, protože mají výzkumný ústav meliorací. To máš pravdu. Ale máš pravdu, že jsou tam teda jako teďko lidi teď prostě odborní. Ale zemědělci je neposlouchají, jak mi říkali. No. A tady potom vidíte následky, to jedno pole, který, když jak tady bylo hovořeno, když nebylo osetý, protože v podstatě přišla dvakrát za sebou blesková povodeň nahoře nad, vlastně to proteklo kilometr lesem, jo. To byla taková spoušť, že to proteklo do Komořan, kde byla takováhle vrstva bahna. Když ten proud vody letěl, tak měl asi metr. Jo, samozřejmě letěl tou cestou jako vždycky těmi potoky, které zahradily zahrady. Takže ty našel cestu. No, a proběh, dolů a šlo on proběh lesem, proběh těma stržema a vlastně v místě potoků, které už nejsou vidět, zaplavil ty Komořany. No. A vlastně to bylo tím, že dvakrát za sebou byl déšť, ale nebylo to zase tolik nějakých 150 mm, to bylo asi 30 mm. Jo? Jeden týden 30, druhý týden zase 30. Pole bylo lehce osetý, takže vlastně bylo holý a úplně to mu to spláchlo. Jednak jemu to osivo, to, co zasel, a jednak to proletělo až do Komořan a zalilo to tam ty ulice. No, ano, ano, je pravda. Přesně tak, to když počítal, že oběťák, kolik to vlastně je, to jsou tisíce metrů krychlových vody, jo, i když je to těch 30 mm.
Takže děkuju a jestli tedy máte nějaké dotazy. My se v naší městské části setkáváme, když chceme třeba keře jako zabránit jejich likvidaci. Kriminalita, bezdomovci, halapače odpadků. Ta triáda. Ale u nás je to teďka taky. Já když jsem teďka to kácecí šílenství mi psali lidi, úplně přesně, jo, prostě tam byly odpadky v keřích, proto je třeba ty keře vykácet, jo, nebo prostě další, hele, to teďka u nás jede taky, u nás se to změnilo a vždycky to je tak, že radnice dá prostě podle toho, jaká je sama, tak dá na toho, kdo má k ní bližší názor. Jo? Takže v současnosti radnice dá na ty, co říkají, že jsou tam ty odpadky v keřích a proto keře se mají vykácet. Když to bylo za mě a někdo s tím přišel, tak jsem říkala, jak se snad ty odpadky vytahají. Jo, keř, když někde zasahuje do silnice, se ořízne, ale zůstane tam. No, takže to je... Já jsem se ptala, jaký jste tam měli technický služby, jaký máte? U nás jsou takový technický služby, to jsou takový matlalové. My tam sedíme ještě s kolegou, který má je zahradník, jo, a vysokou školu a to. A říká jim, nestříhejte ty keře na vodky. Dělejte to třeba čtvrtinu těch kmenů a až u země. Volí všechno na vodky. A nebo to podříznou na vodku a všechny keře, takže vlastně pak už to nekvete příští rok. Je tam to zelí, jak se říká. No, ta úroveň technických služeb teda jako otřesná. Je, hele, já mám srovnání, když jsem byla 2010 až 2014 místo starostkou a pak jsem byla těch 2018 až 22, úplně upadla, my to soutěžíme, jo, tam to SBO nemá, na to musíš mít techniku a 136 hektarů, je to i polovina trávníku je 70 hektarů, prostě jako neposekáš jen tak, jo, to musíš mít prostě, takže je to rozdělený do oblastí a soutěží se to. A kvalita prostě upadla, ty dělníci, který to sekají, jsou úplně prostě nevzdělaný. Lepší firma, co tam byla, tak paní Vitvajelová, tak s tou jsem dělala právě ty svejly a ty luční, ty výsevy a tak, ale to prostě byla jediná, že byla zahradnice a bavilo jí to a nadšenkyně, jo. Další dvě firmy si prostě agenturní pracovníky vždycky sehnali, posadili je na ty sekačky a ty to drtili, no. Takže je to jako čím dál tím horší. Oni taky docela málo platí, takže když platí 120 korun na hodinu, jo, tak prostě nikomu neseženou. Takže jako za tebe, když jsem dělala, tak musela jsem na ně, já jsem jako po nich dupala, ale dalo to hodně práce, ano, jo. Ano. Nešlo to samo, jo. No, prostě bylo to jako náročný v tom, že prostě někdo pořád musel kontrolovat. No. To je ono. No. To by ten odbor musel kontrolovat, ale tím, že Eva byla nad nima, tak oni tehdy šlapali. No. Oni jako přebírají tu lokalitu, no, ale je to jednak hodně a jednak prostě, když to ty dělníci nemají v krvi, třeba mi postavili auto do stínu pod strom na trávník, jo. A. Jo, takže to jsem samozřejmě křičela, jak a je pak, tohle možný, jo. Ale ještě bych se chtěl zeptat, je problém obrů. Bobři. Ty jsme neměli. Máme. Jo, ono se ještě už dolezli. U nás třeba jsem koukal, jak přáděli na potíším přehůl Brneckém. A oni speciálně jako řežou, to je zase pohodí, jo. Odstranějí třeba polykormony, ty více kmeny, jo. Ořežou 6 a nechají tam 2, aby pan Bobr prostě si dal tu aktivní dva polipský. Proč? Proč nechají ty polykormony bej? Ten bobr by si třeba 24 dal a zbytek by tam zůstal. On je nahodaný a oni to odříznou. Kdyby to aspoň neodvezli, aby si to on mohl dokousat. Ale přes tu zimu, když ho nemá. Ne, oni to odvezou. A bobr jede dál. Jo, to je povodí to je Beromka, anebo...
No bohužel většinou to argumentují tímhle, jo, že ta vegetace prostě u těch břehů, že to jako škodí, protože se tam zachycuje všechno při povodně. Při povodně, no. A takže to třeba odvést, až to bouře? No, nešlo. To no. Je problém. Protože ten Lipenecký potok podle mě spadá pod hlavní město, víš? To je potok anebo u té Berounky? To je Berounka nebo potok? To je potok, Lipenecký potok. Tohle, tak mi to napiš a já se, protože ten potok podle mě dělá tady OCP, jo. Tak no, já se na to zeptám. Lesy, no, tak já. No, tak já se zeptám. Ale napiš mi to, ale protože já vždycky, když mám podně, tak je lepší pro mě před panem Paličkou. Jo, už končíme. S panem Paličkou. No prostředí a hlavně s panem Paličkou jako, no, ale víš co, hlavně jako, že jo, on spolupracuje tady s OCP jako velice jako, třeba nám, musím říct, že někteří správní úředníci nám řekli, že ten strom nebudou zachraňovat, víš, jak jsem říkala, a on tehdy rozhodl, že se to ořeže, jo, takže on je opravdu jako iniciál. Ale napiš mi to, jo, napiš mi tenhle ten podnět. Ty bobry s tím, a aby to neodváželi, protože jestli je to potok, tak to dělají ty lesy. A no, přesně. Berounka bude podle mě povodí Berounky, to bude hot. Jo, tohle by musel být ten potok. Já už je třeba starosta Jan Čižic, který říkal, že to taky se řešit a že vstoupí do jednání s povodím. No, že taky v Bolešovicích tam prostě ty bobři prostě porazí. Kdyby aspoň třeba nedělali ten nálet, kdyby mu neřezali, jo, že by ten bobr tam měl víc té potravy. Já tomu rozumím. Jo, že nechají jenom ty, a ten bobr to končí. Hele, prostě napiš mi to a já to vezmu jako to. Takže moc děkuju a tady asi to se Jirka to by... Ne.